Já vás tady všechny zdravím společně s Martinem Kollerem. Doufám, že máte radost z toho, že nás tady je o jednoho navíc, protože dost často chodí e-maily z různých krajů s prosbou, jestli by dorazil Martin Koller. A protože já jsem byl i velmi dojatý na té minulé akci v Táboře, kdy tady paní Iveta se v té diskuzi vyjádřila k mé osobě. A tak jsem si říkal, že je úžasný, že se to tak potkalo, že jsem vám mohl tady aspoň převést tento dárek. A jak už bylo řečeno, tak dnes bychom měli společně probrat několik důležitých věcí. Za prvé to, jak jsme sami připraveni, jak materiálně, tak i psychicky, tak i naším vědomím na to, co se bude dít v následujících měsících, možná dokonce i letech, protože zatímco doteď jsme měli pocit, že některé události byly pro nás těžké, spousta z vás jistě pamatuje i dobu nátlaku v době covidové, zároveň i to, že jste se mnozí rozdělili se svými přáteli nejen kvůli covidu, ale následně kvůli Ukrajině, protože jedno je jisté, že systém umí velmi dobře metodu rozděl a panuj. Protože když si představíte společnost jako krajíc pici, tak ten covid jí rozdělil na půlku, Ukrajina na čtvrtiny a teď je otázkou, jak dál bude tahle ta atomizace společnosti probíhat. A hlavně, co máme udělat pro to, abychom se takhle rozdělovat nenechali, protože to nás oslabuje. Zároveň ještě jedno důležité téma bychom měli probrat. A já si u tohoto tématu vždycky vzpomenu, možná, že někteří z nás, z vás velmi dobře znáte animovaný film Hledá se Nemo. Byla to taková hezká Disneyovka, kdy v jedné ze závěrečných scén, kdy hejno ryb chytí rybáři do sítě a tu síť vytahují z odmořského dna, tak ty ryby tam různě splašeně plavou ze strany na stranu a bourají do té sítě ze všech možných stran. A ten malý Nemo říká, tlačte všichni dolů jedním směrem. A protože ty ryby místo toho, aby začaly bláznit a být v chaosu, se usměrnili a tlačili všechny dolů jedním směrem, tak se ta síla znásobila a tu síť protrhli a dostali se na svobodu. To je to, co my budeme potřebovat. Jenomže musíme se ptát, kdo vlastně chce tlačit tím stejným směrem. Je možné se opravdu spojit a sjednotit se všemi? To je taky jedno velmi důležité téma, které možná pro spoustu lidí zní velmi kontroverzně, protože, jak už tady byla zmíněna ta demonstrace 3.9., kterou pořádá, tuším, Martin Štěpán. Jo. Tak já právě jsem nedávno mu volal, protože oni, pánové, jsou sice takoví ti srdcoví vlastenci, ale mě překvapilo to, že jsem viděl plakát, na kterém byly jména lidí, se kterými nikdo nemluvil. Ale já vím, že to nebylo proto, že by to udělali schválně. Na druhou stranu, to jestli ta akce bude nebo nebude, to se ještě všechno uvidí na základě toho také, kdo vůbec na té akci bude vystupovat. Ale říkám to zároveň proto, protože když jsem se bavil s Martinem Štěpánem, tak on mě říkal, víš, my chceme, aby tam byli opravdu všichni, jo? My tam pozveme toho, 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 toho. A já jsem ho zastavil a říkám, podívej se, ty do toho košíku dáváš ringle, hrušky, jabka, švestky, slívy a je ti úplně jedno, že některý jsou schnilí, ale musí si uvědomit, že i... Jsi si vydala tu jídlo. Láska prochází žaludkem. Ale musíš si uvědomit, že nemůžeš ty schnilí dávat s těma zdravejma, protože ty schnilí ti potom zlikvidují celý košík. Jo? A ono... Ať je to tak nebo onak, někdo si říká, teď není doba na to ukazovat, kdo je takový a kdo je onaký, kdo má jaké úmysly, motivace, ambice.
kdo chce ke korytu, kdo ne. Ale my si myslíme i oba dva s Martinem, že je to jedna z věcí, které jsou nutné proto, protože my potom nevíme, kdo nás v té konečné fázi, kdy půjde o hodně, nakonec zradí, protože nám bude slibovat falešné sliby, které nebude moci splnit a možná ani neměl v úmyslu splnit. Takže zkuste prosím se na to koukat i z tohoto úhlu pohledu. A teďko ještě na začátek, možná jste zaznamenali, připravil jsem takovou příručku přežití, někteří z vás ji možná máte staženou, vy co ne, je volně ke stažení na stránkách paralelně, když tam přijdete, tak hned na hlavní stránce je odkaz, nebo je tam i článek o přežití, nebo tam máte ještě pod rubriku připravenost, do které budeme i v následujících dnech dávat mnoho různých rozhovorů s lidmi, kteří toto téma dlouhodobě řeší, mají v tom hluboké znalosti. Jedním z nich je samozřejmě tady Martin Koller, protože je potřeba lidi připravit na to, že se může něco zvrtnout. Protože se s největší pravděpodobností zvrtne. Ta geopolitická situace, když odstoupíme od toho našeho českého rybníčku, který teda už ani není český, teda mezi náma, jo? Tak na jedné straně máme Rusko, pro kterého je současná situace téměř existenciální hrozbou. A na druhé straně máme Ameriku, která nechce ztratit tu pozici světového četníka, hegemona, který může dál parazitovat na všech ostatních. To znamená, že obě dvě strany to vidí jako boj na život a na smrt. A my se nechceme účastnit možné jaderné války. Naše vláda k ní bohužel svým chováním všechno směřuje. A já věřím, že nakonec jaderné zbraně povoleny nebudou. Aspoň v to doufám. Doufám v sílu lidského rozumu. Ale abych byl upřímný, tak je i spousta dalších hrozeb, které jsou velmi reálné a které můžou destabilizovat bezpečnost nejenom v naší republice. Jednou z těch hrozeb je možnost, že společnost půjde do chaosu, protože následující měsíce ukážou, jak je naše ekonomika slabá, ukážou, že to, o čem jsme mluvili už delší dobu, ten propad, který je dán nejenom tím, že jsme se stali obětí cizích zájmů a že spousta našeho bohatství byla stejně tak jako v ostatních chudších zemích rozkradena, ale zároveň také proto, protože my opravdu dráždíme medvěda bosou nohou. Úplně hloupě, úplně zbytečně. Žádný jiný stát v celé Evropě to takto nedělá, jenom Česká republika. To si můžeme zatleskat, jsme v tom nejlepší. A pak samozřejmě v tom, jak destruujeme naši ekonomiku a naši životní úroveň. Já jsem byl sám překvapen, když jsem slyšel pana Fialu mluvit o tom, že je to úžasné, že dostali inflaci na 10%, že ji úžasně zkrotili. Jenomže když k ní připočtete to numero, které jsme tu měli loni, 17,5%, tak plus 10 je 27. Za dva roky ne, právě že za rok. Ono to vypadá, že za dva, protože říkáme 21, 22, 23, ale to byla inflace, která tady byla loni v létě. A nyní tady máme plus 10%. Takže když si koupíte chleba a uřízněte z něj třetinu, tak to je to, o co jste za jeden rok přišli. Takže já jsem, musím říct, propadl jistému tragickému smíchu, když jsem slyšel pana Fialu řečnit o tom, že příští rok má být podle jeho slov inflace 2%. Kde to chce vzít? Je to sedmihlář. Prostě oni nám lžou, lhali nám a lhát nám budou a spousta lidí propadá depresi, protože to vypadá, že národ se nebudí, že národ se nechává úplně oblbovat. Jako kdyby to bylo lidem jedno, jo? Jako kdybychom byli tím mravencem nakaženým, tím parazitem,
který ho nutí vylézt nahoru na vrchol trávy a nechat se sežrat. Úplně, bez jakéhokoliv odporu. Jenomže my víme, že ten odpor přijde. Bohužel přijde v momentě, kdy tenhle organismus už bude mít tolik metastází, že bude těžké ho zachránit. Ale přesto ne, nemožné. Takže připravme se na to, že budou těžké časy. A právě protože štěstí přeje připraveným, tak bychom si měli aspoň v krátkosti říci něco o tom, co bychom měli dělat pro naší přípravu. Já začnu a pak předám slovo Martinovi, protože Martin má v těchto věcech taky velmi praktické a hluboké znalosti, jakožto voják, který byl i na misích v zahraničí a člověk, který je velmi sečtělý a kromě toho, že je sečtělý, tak zná spoustu věcí z praxe. A co se týče té příručky, kterou jsem pro vás připravil, tak ta je rozdělena do několika částí. Zkuste najít aspoň trochu času, abyste se do ní podívali. Nic vás to nestojí, stáhněte si, je to zadarmo. Nemusíte za to nic platit. Ale je dobré ty informace mít, protože opravdu sám se vnitřně trošku děsím toho, že vám musím říct, že je z největší pravděpodobností, alespoň některé budete muset použít. Takže kromě takových těch praktických věcí, jako jsou základní potraviny a vůbec základní zdroje, které potřebujeme, jako je třeba pitná voda, možnost něco si uvařit, něco sníst, tak obsahuje i další praktické návody a rady. Vychází i ze zkušeností lidí například z Mariupolu, protože tam měli docela výhodu díky tomu, že jejich činžovní domy mají dole sklepy. Myslím jako opravdové sklepy. Ne jako u nás ty kočárkárny, co jsou na úrovni přízemí, jo? Ale opravdové sklepy. Ale i přesto tam byli někteří nuceni pít například vodu z radiátorů. Dovedete si to představit, že byste odmontovali radiátor a museli pít vodu, abyste přežili? A přesto mnoho z nás doma nemá prakticky žádnou jinou než tu takzvanou kohoutkovou vodu. Prostě přijdete večer domů a natočíte si vodu. Jo. Takže i na takové základní věci je potřeba pamatovat. A to nejenom pro případ, že by tady byl nějaký válečný konflikt. Ale jak jste jistě slyšeli, tak teďko se trošičku destabilizovala situace, nebo výrazně v Nigeru. Niger dodává do Evropy 25% spotřeby uranových rud. Co to znamená? Když Francie nebude mít palivo pro své jaderné elektrárny, nebude elektřina. A myslíte, že to ty ostatní utáhnou? Už teďko je spousta jejich elektráren v dezolátním stavu a musí je odstavovat. Stejně tak, jako několik elektráren odstavilo Německo. Jak bude vypadat situace v zimě, kdy ta spotřeba elektřiny je zaprvé daleko větší, už jenom kvůli tomu, že jsou krátké dny a dlouhé noci, že spousta lidí si přitápí elektřinou a zároveň ještě, a to berte v potaz, co kdyby se stalo to, že nebude plyn? Protože i to je určitá eventualita. Já vás nechci strašit. Neberte to, že jsem vás sem přijel strašit. Já vám jenom říkám, že je dobré se připravit na spoustu věcí, které nás mohou potkat, a které si možná teď ani nedokážeme připustit, protože jsme opravdu velice křehcí. My jsme zvyklí žít naše životy v blahobytu, ve stabilitě, i když to, čemu teď říkáme, že je velký průšvih, co se týče ekonomiky, tak přesto patříme k těm nejbohatším na světě, protože přijdete domů a své exkrementy spláchnete pitnou vodou. Jo, na světě jsou miliardy lidí, kteří pomalu nemají přístup k pitné vodě. Takže na jednu stranu važme si toho, jaké úžasné zdroje nám naše zem dává, v jakém luxusu žijeme, ale zároveň víme, že my bychom mohli nejenom žít v tomto luxusu, ale zároveň pomoct i těm ostatním státům a zemím, protože kdyby jsme nebyli takto okrádáni, vykrádáni, likvidováni, tak bychom samozřejmě mohli pomoct i těm rozvojovým zemím k tomu, aby třeba budovali studny, aby neměli důvod díky některým podmínkám, ve kterých tam žijou, k té migraci.
Samozřejmě, že největší zásluhu na migraci má NATO a Amerika, protože destabilizovala celý Střední východ a Afriku. Pamatujete si jistě, jak myslím, že Wesley Clark, jo, to říkal, že v roce 2003, že mají plán zlikvidovat 7 zemí za 5 let? To byl plán. To byl plán. A spousta lidí si říká, že to je spíš jenom souhra náhod, ale lidi si neuvědomují, že oni plánují na desetiletí, na století, na staletí. Takže i ta migrace bude jeden z problémů, které budeme řešit, a naše policie a naše armáda, myslíte, že bude schopná nám v tom nějak významně pomoci? Kdyby Erdogan pustil ty stavidla, kde má co miliony, tam jsou možná už skoro 8 nebo 9 milionů uprchlíků v uprchlických táborech v Turecku. Kdyby otevřel brány, tak nevím, co bychom za pár dní nebo týdnů tady u nás dělali. Kdo by byl schopen si s tím poradit? Víte, jak by to destabilizovalo jenom tohle situaci u nás v Čechách? Takže ta příručka obsahuje i informace ohledně toho, jak se vypořádat třeba s případným blackoutem. Také jsou tam i praktické informace o tom, jak si třeba postavit různé, dejme tomu i nouzové přístřežky, jak si poradit, když není elektřina, se přístroji, které jsou schopny je vyrobit, jaké přístroje je dobré mít. Některé vám třeba nepomůžou v případě, že by došlo k elektromagnetickému pulzu. I tato situace je tam řešena. A zároveň jedna část je věnována batohu pro přežití, protože by se také mohlo stát, že vlivem různých situací byste se mohli nebo museli nějaký den sebrat a odejít. Odejít z místa, kde žijete. Takže to je taky jedna část. My nemáme tolik času, abychom dopodrobna probírali dnes všechny věci, a myslím si, že těch informací by zaprvé bylo na vás tolik, že bychom měli hlavu jak pátrací balón, a to není účelem dnešního setkání. Takže by bylo dobré, abyste si našli chvilku, našli čas a aspoň některé informace si přečetli. A ta příručka je udělána tak, abyste si mohli odškrtávat, co všechno máte, nemáte, po případě se i dohodnout s vašimi blízkými na tom, co byste byli schopni a ochotni sdílet. Dále je tam část věnovaná i pomoci v případě různých útoků. Ruku na srdce, kdo z vás umí takovou základní věc, jako je masáž srdce? Kdo z vás dokáže pomoct někomu, kdo třeba utrpěl nějaké zranění, ať už třeba život ohrožující, devastující, kdo krvácí? Spousta lidí v ten moment začne zmatkovat a raději uteče. A nebo vůbec neví, co dělat, jak se zachovat. Takže i takové praktické věci jsou tam řešeny. A závěr té příručky zároveň poskytuje aspoň takový krátký, lehký vhled do toho, co bude velmi důležité v následujícím období, a to jsou komunity. Vytváření komunit. Jedním příkladem určité komunity jste i vy tady, protože jste z malého města, všichni se znáte, jste schopni se domluvit na tom, že v případě, že by došlo k nějakému ohrožení, můžete sdílet svoje vědomosti, znalosti a i materiální věci. Zároveň se můžete jednoduše sejít, třeba u kašny na náměstí. Vlastně vy tam kašnu nemáte, že jo? Ale to nevadí. Je tam. Jo, je tam. Je tam. No vidíte, tak jsem to trefil. Tak já jsem si to ani nevšiml, no. Vidíte. Jo, pravda. Takže i takové praktické věci, zároveň jaké věci jsou dobré pro možnou směnu, jaké věci se hodí proto, nebo v situacích, kdy opravdu jste odkázáni sami na sebe, na své vědomosti a znalosti. Já vím, že spousta z vás si říká, že taková věc se třeba vůbec ani nemůže stát. Zároveň spousta z vás má starosti z toho, že se cítí velmi nepřipravená, ale od toho jste tady jako skupina, od toho právě
je dobré vytvářet komunity, které se znají, které jsou ze svého okolí, protože vytvářet komunitu na sociálních sítích není úplně dobrý nápad. A proto vás prosím, když už jste tady taková skupina, najděte si na to čas, najděte si čas na to, abyste se sešli a abyste si vyměňovali informace o svých znalostech, dovednostech a abyste se každý připravovali, protože myslím si, že sdílet tyto věci a vytváření komunit je důležitější než strategie šedé myši, kdy budete mít takový nízký, říká se tomu nízký profil, kdy vlastně nejste vidět, jste někde schováni, máte někde jako myška svoje zásoby a myslíte si, že ono to nějak dopadne a že se vám něco vyhne. Rozhodně si uvědomte, že společně jste silnější. Ať už v případě třeba obrany vašich zásob, kdyby došlo na nejhorší časy. Takže to je v krátkosti ode mě. Určitě Martin, protože si tady dělal spoustu poznámek, bude teďko mít o čem vyprávět, tak já mu předám slovo. Bude to fungovat? Musíš nahlas, ale tohle to se dozáznamu. Já obvykle nahlas. No, takže co se týče té příručky, je to dobrý počin a je to zdarma, což je dobré, myslím. To je první věc. Je tam řada zajímavých informací. Doporučil bych vám jednu věc. Tu příručku, pokud můžete, si vytisknout. Protože až bude blackout a nebude elektřina, tak vám bude v digitální podobě víte na co. Já se omlouvám, protože jsem Jirkovi slíbil už před několika měsíci možná, že k tomu udělám úvod, nějaký základní, ten jsem neudělal, takže ho možná udělám, uvidíme. Doufám, že to stihnu, ale co se týče toho přežití, praxe válečná potvrzuje jednoznačně fakt, že je dobré neodcházet z domova. Pokud vám nespadne dům na hlavu, tak v něm zůstávejte. Jak jste daleko od Plzně? 42 km. Paráda. Je tu někde strategický cíl jako letiště nebo žoldáci na to? Jak daleko? Letiště je tady 2 metry. Jaký? To je Travnatý, ale můžou tam přistávat. No, tam můžou přistávat tak vrtulníky, to je dobrý. Strategický ne, to tady... No, tak to je paráda, takže vy tu nemáte strategii. Líně akorát, no, momentálně. Líně. No a ty, to je Plzeň. No, vojenský opravný. To je nic dneska. To je dneska nic. Takže tady žádný strategický cíl není, můžete si pískat. Jo, protože strategický cíl číslo 1 je dneska letiště, potom elektrárny, které v podstatě jsou schopny položit celý stát, případně tedy vojenské základny. Nic takového tu podle mého názoru není, pokud si pamatuju. Mírská přehrada. Těch přehrad bych se tak nebál, jako proč bourat přehradu, jí stačí rozbít vodárnu. Jo, a ty jsi... Ale není závislý Klatovy. Dobře, ale Klatovy nejsou strategický cíl. Jo, tady je třeba vycházet z toho, že tady nebude pršet případnými jadernými bombami, ale budou se vybírat strategické cíle. První je samozřejmě Praha, že centrum vedení, centrum komunikace, centrum dopravy a největší soustředění blbců na čtvereční metr v republice. No, takže jenom zopakuji, nejlepší je zůstávat doma. Uprchlík, který se pohybuje po svých, protože pokud by skutečně došel k jadernému konfliktu, tak vám pravděpodobně nepojedou auta. Buď z důvodu toho, že jsou elektronicky řízená, elektronika vám řekne ahoj po elektromagnetickém impulzu, anebo proto, že vám stejně za chvíli dojde benzín a to nebude, tak půjdete pěkně po svých. Jak dlouho dokážete jít po svých, nést si zásoby, zajistit si přežití z hlediska tepla a tak dále. Takže nic, snažte se zůstávat doma, pokud někomu spadne barák, tak se holdejte dohromady a přestěhujte se jeden k druhému. To jsou věci, které jsou osvědčené ze všech válek. Já jsem to viděl nakonec i v Iráku. Takže nějaké pochody venku, jedinou v nejhorším případě, opravdu v nejhorším,
protože všechno se dá lépe řešit v komunitě, vždycky je dobrá nějaká zeď, nějaký sklep, nějaký sklad, někde, kde jsou kamna, pokud možno, vůbec to neřešte, že třeba bydlíte v domě, kde kamna nejsou, tak si nějaká pořiďte, potom hol vyrazíte v okno a dáte tam rouru a kamna budou čoudit z okna. To vidíme v řadě konfliktů po celé zemi, Irák, Afganistán, Sýrie, určitě i Ukrajina a tak dále. Je to na téma skutečně přežití. Vytváření zásob, každopádně. Helejte se, vytvářejte zásoby z toho, co jste schopni a ochotni jíst, to znamená nekupujte svinstva a kupte to, co vydrží. Jo, protože v nejhorším případě, no tak ty zásoby sníte, když válka nebude. Tím se nic neskazí, já ty zásoby mám taky, Jirka je má taky, má je kde kdo, ale každopádně minimálně tedy na pár týdnů, nejlépe na pár měsíců. A nezapomínejte na vodu, protože voda bude problém číslo jedna, protože vodní systémy jsou většinou poháněné čím? Elektřinou. Čím je řízený systém? Elektronikou. Co nebude fungovat? Že? Takže to chce skutečně jako aspoň menší zásobu vody na pití, případně něčeho jiného, a kdo má splachovací záchod, no tak se těšte. Na to doporučuji jednu věc, nevyhazovat PET flašky, naplnit si je vodou a máte čím splachovat. Jo, a samozřejmě ve výhodě je ten, kdo je v přízemí, když budou cisterny. Cisterny nebudou, protože jsme je poslali na Ukrajinu. Takže hasičský záchranný systém cisterny většinou nemá. A tudíž je tu problém, nevím, v čem teda budou vozit vodu, kdyby k něčemu došlo. Já tedy doufám, že počátkem října už do značné míry padne pravděpodobnost vypuknutí konfliktu. Jestli se podaří někomu nastartovat jaderný konflikt, je to otázka. Ta snaha tu samozřejmě je. Není to naše snaha, je to snaha ze strany NATO, ze strany Spojených států. Dneska o tom každý mluví jako o něčem normálním a vlastně nikdo si neumí představit, co by znamenal jaderný konflikt. To je katastrofa. Já jsem viděl slabý odvar války v Iráku na vlastní oči. Byl jsem tam. A můžu vám říct, že to, co je na Ukrajině, je 10x horší. A to, co by bylo v případě, že by začaly fičet jaderné hlavice a růst jaderné hřiby, to si nikdo neumí ani představit. Na druhé straně, pravděpodobné ztráty do linie Berlín-Sever-Jih můžou být asi tak 50%, v prvním kole možná jenom 10, v případě jaderných zbraní. To znamená, že je tady šance, že zhruba polovina lidí přežije, možná i víc. Ale musíte se o to koukat, postarat, podívat se, co je reálné, co není reálné, probrat to s lidmi, kteří byli na vojně, včetně se všichni učili, co jsou následky jaderného útoku, všichni věděli, jak se nasazuje plynová maska. Byly tady doby, kdy každé dítě ve škole mělo plynovou masku. Dneska dětskou plynovou masku ani nekoupíte, natož aby byla ve škole, protože se to všecko rozkradlo, rozprodalo. Jirka má ode mě dvě dětské plynové masky, které jsem si schovával, které už nepotřebuju. Jo, jsou sice staré, ale výborně fungují, dají se k tomu dát nové filtry. Já mám doma nové masky a svým známým jsem popučoval staré, které jsem doma měl, dokonce i celohlavovku. Na všechno jdou nasadit nové filtry. Ale říkám, to je krajní nouze. Je dobré někde, aby někdo měl v té komunitě třeba dozimetr. A přežít se dá i bez masky, pokud vám teda nespadne barák. Znamená to utěsnit komín, utěsnit okna, utěsnit dveře. Několik dní přežívat, ono většinou po těch jaderných útocích dojde k dešťům a spláchne to většinu toho spadu. Kdo bude mít smůlu, že bude blízko a dostane patřičnou dávku jaderného záření, bude mít stejně smůlu. Prostě válka je ruleta, někdo bude mít štěstí, někdo ne a můžou ty lidi být 2 metry od sebe. Protože někdo bude stát za železnou konstrukcí, která zeslabí to jaderné záření, někdo ne. Nikdy se nekoukejte do směru výbuchu. Jak říkám, proberte si tyhle základní věci a snažte se přežít doma. To je první věc tedy. Co se týče dalšího. Demonstrace. Osobně já nejsem velkým přítelem demonstrací, protože my máme tak ignorantské politiky, že na to kašlou. Jim je to úplně jedno. Takže ta demonstrace je vlastně, řekněme, zdůvodnitelná 2 faktory. Politickým ziskem zadavatelů,
kteří na tom chtějí vytlouct kapitál. A za druhé je tam pozitivní efekt to, že se lidé sejdou i na túra. Nikoliv teda pomocí nějakých nesmyslů typu inteligentních telefonů a podobně. Takže z tohoto hlediska je ta demonstrace dobrá, ale jak říkám, vždycky dávejte pozor, kdo to pořádá, aby pak neřekl, já tady zastupuji většinu vlasteneckých občanů a tak dále, a proto chci, abyste mě zvolili premiérem, protože já to tady všechno změním, to je blbost. Nic takového nebude a ani být nemůže, protože představa, že někdo si svolá demonstraci nebo založí straničku, tak rozhodně nepovede k tomu, že se Fiala se svojí sebrankou sebere a bude o zlom krk utíkat do Německa a breče to záchranu k Posltovi. Nic takového. Na nejvyš na vás pošlou policii. Takže musíme se připravit na jedno, pokud tady má dojít k opravdovým změnám, přičemž samozřejmě třeba se vyvarovat nějakých idiotských, extremistických a násilných akcí, protože to by akorát nahrávalo k tomu, aby naši politici si povolili na pomoc americké žoldáky proti vlastním lidem, že pro nic jiného tu smlouvu nesepisují. My nejsme stát, který je přímo ohrožený ruskou vojenskou agresí. Náš stát je ohrožený z 90% útokem zhora. To znamená rakety, letecká munice, drony a tak dále. Z tohoto hlediska nejsme připraveni vůbec. Protože naše protiletecká obrana, ta by tak s bídou stačila obhájit jeden kraj a ne moc dlouho. Takže tady vidíme tu realitu, že naši politici chtějí bojovat. Stát nemají připravený na válku z žádného hlediska. A vykládají nám o tom, jak se tady chystá ruská invaze, což je blbost, protože u nás ani na to není terén a jsme daleko od Ruska. Když se podíváte, tak mezi námi je Slovensko a téměř celá Ukrajina. No a na druhé straně nejsme vůbec připraveni na možnost reálného útoku, který přijde zhora. Takže to je práce našich politiků, všeho druhu, současné Fialovo sebranky, stejně jako Babišovy party, která nebyla v podstatě o nic lepší. Všichni slouží cizákům. To je základní problém tohoto státu, na rozdíl dokonce i od Slovenska, že my skutečně téměř nemáme ve sněmovně, v senátu, v parlamentních stranách, neparlamentních stranách téměř žádnou reprezentaci, která by hájila domácí zájmy. To jsou výjimky. Neříkám, že nejsou, ale jich málo. A naprostá většina politiků v podstatě hájí pouze dvě věci. Cizácké zájmy a svoje koryta. A dneska mnozí z nich ze sebe najednou po 20-30 letech zlodějin dělají obrovské vlastence. Můžeme se podívat na Ukrajince Babiše, ku příkladu, že dneska z něho dělají téměř národovce, kdy to je to sprostý podvodník. Lidé z parlamentu, které s námi říkají proboha, koho ten nepodrazil. I mě podrazil osobně. Jo. Takže vím, o kom mluvím. Ukažte mi jediného vlastence v té bandě pod značkou ANO. Ani jeden. Všichni jsou to slouhové cizáků. Případně jsou to přeběhlíci z jiných partají. A toto je alternativa Fialovy sebranky. Takže máme úžasný výběr. To je základní problém. Ono v podstatě není z čeho vybrat. Stačilo se podívat na prezidentské volby. První čtyři pozice, samý slouhové cizáků, akorát otázka, kdo větší. No a potom Bašta, který prosazoval na to, takže není nic jiného než slouha cizáků. A to si ještě všichni ti, co ho nadšeně tedy chtěli volit a prosazovali, ani nezjistili, v jakém je zdravotním stavu. Takže ze sebe udělali naprosté idioty. To bylo od pohledu. Jistě? Ano, to bylo od pohledu a já jsem to věděl třeba konkrétně i, co s ním je. A bylo marné přesvědčovat lidi, že Bašta je úplně k ničemu, že je tam dosazený jako šašek, který má jenom na pomoc tomu, aby se přihrálo Babišovi. Jistě. Takže realita je velmi špatná a jak tady již bylo řečeno, a nejenom tady, budoucnost neplyne z politických stran. Jak jsem uváděl již na náměstí, jestliže je někdo 10 a více let v politice, no tak zaručeně má pokřivený charakter. To je základní problém
A těžko se to změní, protože to je dané lidskou přirozeností. Takže je třeba hledat nové tváře. A to bude velmi složité a znamená to vytvářet budoucnost od lidí, to znamená nikoli spojováním stran a straniček, což já tvrdím od prvopočátku, že je pitomost, přestože kdokoliv s tím vyleze a říká spojujme se, tak si představte 10 těch pidi straniček. A v těch pidi straničkách už mají všichni rozdělená ta ministerstva, takže my, aby když se spojí těch 10 pidi straniček, tak budeme potřebovat zhruba asi tak 150 ministerstev, několik generálních štábů, aby jsme měli dostatek místa pro ty budoucí generály a plus ještě další bandu příživníků, kteří s nimi půjdou. Takže cestou spojování straniček to nepůjde, nakonec se totiž všichni poperou a jsme přesně u toho, co tady bylo řečeno, rozděl a panuj, já tomu říkám rozeštvy a panuj. To znamená rozdělení opozice na co nejmenší segmenty, které se mezi sebou nedohodnou. A to není žádný problém, protože dneska ti nejviditelnější vlastenci se dělí na tři skupiny. Což jsou teda lidé, kteří to myslí vážně. Potom jsou to ti, kteřím jde jenom o koryto. Typický příklad, Drulák, Konečná. Těm jde jenom o to koryto. Potom jsou to agenti, kteří už to teda někde museli podepsat. Což je Štefec a Hampl, ku příkladu. No a tito lidé jsou nám tlačeni vyloženě do záběru jako ti správní vlastenci. Když tomu přidáme Ukrajince Babiše, který ani nemůže být český vlastenec, že počínaje svým původem. Vemte si, že on je uváděn jako Slovák a slyšeli jste někdy Babiše, že by mluvil pozitivně nebo vůbec mluvil o Slovensku? Tak. A teď mě řekněte, znáte Slováka, který není patriot? Ne. Každý Slovák je patriot. Takže tady je vidět, že Ukrajinec není. Čech není teda určitě a Slovák to není taky. A toto nám podstrkují jako největšího českého vlastence. Takže máme úžasný výběr. A proto říkám, nebude to jednoduché a čekají nás těžké časy, protože tady žádná změna ze dne na den nenastane. Ti, co jsou u koryce, jich budou držet. Protože většina z nich jsou profesionální politici a paraziti, kteří nikdy nic pořádného nedělali. Podívejte se na většinu těch politiků. To jsou skutečně lidi, kteří dlouhá léta parazitují 10, 20, 30 let a většinou hlasovali tak, aby to bylo pro cizí zájmy. Vemte si takového Hamáčka. Typický příklad. Šéf ČSSD. Já mu říkám podělák. Ne, že by to byl následek jeho opilství, což se stává u opilců. Měl jsem možnost s ním mluvit. Jeho první zájem byl, co si dáme, co vypijem. Bylo to zajímavé a poučné. Předseda ČSSD, kam tu stranu dovedl? Člověk, který ani jako proteční svazáček socialistický nedokázal vystudovat. A v současnosti, když už si teda pravděpodobně říkám, protože se to bude těžko dokazovat, ale když si vzpomeneme na ten rozprodej pošty, poštovní dopravy, že když si vzpomeneme na ty zdravotní komedie, co byly v covidu, na kterých se podílel jako ministr vnitra, tam je toho víc. A dneska je z něj co? Viceprezident Asociace obraného průmyslu. Takže obranný průmysl bude živit tohoto celoživotního povaleče, který nikdy nic pořádného nedělal. A to je typický český politik. A to je mladší politik. Máme lidi, jako je třeba Benda, mladší, že? Který je v politice přes 30 let. Podobný případ je Konečná, moc se nesmějte. Teď mě řekněte, jakou má odbornost a co kdy dělala. Žvanila, mlátila hubou a šermovala nosem, jak D'Artagnan kordem. To je tak asi jediný, co ona umí. A takovýto lidé se nám tady předvádí jako vlastenci. Těm jde jenom o ta koryta, o nic jiného. Proto říkám, když se na ty partaje podíváte, i na ty nové, a já nevím, kolik máme partají vůbec
různých stran, straniček, hnutíček, společků. 150? 180 já jsem někde viděl. Nehledě na to, že teda v následujícím období uvidíme, že se jejich počet značně rozroste. Přibudou, ano. No a teď si vemte, že naprostá většina z nich začíná tím, že se slezou, vymyslí nějaký program, který nejsou ani schopni na tož ochotní plnit a začnou si rozdělovat ministerstva, která nemají. Tak, proto říkám, potřebovali bychom do budoucna tak 150 ministerstev a bednu na generálské hvězdy. Já jsem to kdysi říkal Skalickému, který mluvil o tom, jak se bude sjednocovat, nechci se teda bývalého kolegy z NRO dotknout, ale jsem mu říkal, podívej, to tvoje sjednocování dopadne tak, že ty budeš předu pochodovat a mávat rukama, žvanit to sjednocování, za tebou půjde 10 premiérů, 100 ministrů a 50 generálů a všichni budou přemýšlet o tom, jak ti vrazit nůž do zad. Takže žádné sjednocování nebude fungovat a ten, kdo to vytrubuje, obyčejný kecal. Bude se muset začít od základu, bez ohledu na partaje. Budou se muset spojit lidi, kteří doslova chtějí přežít. A začínat tím, co říkal Jirka Havel. Podívat se do příručky a spojovat lidi, nikoliv mobilní telefony. Je to lepší, protože jak si když mluví dva lidi spolu, tak není dost četníku, aby je mohli odposlouchávat. Zatímco ty mobily jsou odposlouchávané všechny. Na to vyhazujeme peníze. Nám tady rostou zločiny ukrajinských fašistů, vraždy, loupeže, nic se neděje. Máme tady desítky, možná stovky tisíc parazitů, kteří žijou z našich peněz. Nemluvím zdaleka teda, že bych říkal, že všichni Ukrajinci jsou paraziti. Ale nicméně z těch nových takzvaných uprchlíků je jich hodně. A nejsou to jenom oni. A můžeme tady čekat další partu od někač z Afriky. A všechny je máme živit. Přitom na to nemáme. Stát za 33 let je v podstatě na hromadě. Uvědomte si, že my jsme hospodářsky zkrachovalý stát, který existuje jenom proto, že si neustále půjčuje peníze v cizině. Nejsme schopni se ufinancovat. Ano, přesně. A někde postaví obecní záchodek a hned je na tom papír evropské fondy. A ten záchodek stojí desetkrát tolik, než by stát měl. O tom, že tady jsou skorumpované a předražené státně obecní zakázky o 50 až 300% se mluví už téměř veřejně a v parlamentu je moc dobře známo. Já jsem svého času spočítal, když se u nás opravovali 2 kilometry tramvajové tratě, že to stavěli pomalej, než Američani postavili ve srovnatelnou délku na Union Pacific a Central Pacific přes Spojené státy v 60. letech minulého století a před minulého století vlastně, když měli ruční sílu, parní jeřábek a střelný prach a dokázali prorážet horami tunely a stavět 100 metrů vysoké mosty. A u nás 2 kilometry kolejí tramvajových v Praze vycházely pomalej. A možná i dráž. Vy si vemte, že oni chtějí vyměňovat všechny značky v Praze za rychlost 30 kilometrů. To jsou tisíce značek. Proč myslíte? No protože jedna značka stojí 8 tisíc. 8 tisíc za jednu tyč s kusem lisovaného plechu, který je nastříkaný. No proč? No protože z toho musí dostat patřičný podíl zadavatel. Totéž jsou pražské tramvajové zastávky. Tam byly funkční nerezové tramvajové zastávky. Dneska tam dodali skleněné, údajně s napojením na Wi-Fi. No mě by zajímalo, kolik těch zastávek celkově a kolik ty zastávky stály a kolik za ně kdo dostal do kapsy. Takže v podstatě můžeme mluvit, že jsme stát korupce. A celá Evropská unie není nic jiného než lichvářsko-korupční bordel. Říkám to docela na rovinu a sprostě. Protože to nic jiného není. A my to všechno platíme ze svého, protože my ještě navíc musíme teda živit panstvo v Německu. Stačí se podívat na výšky platů, ceny, cenový koš, kolik platíme my za elektřinu. Proč myslíte, že nám tak zdražila elektřina? No protože je třeba tu elektřinu prodat do Německa. Ze dvou důvodů. Za prvé se na tom někdo nakapsuje a za druhé Němcům se celý ten jejich zelený systém hroutí likvidací elektráren, které mají stabilní výkony.
To byla hudební vložka. Jo, dobrý. No, takže toto my platíme ze svého. U nás někteří lidé umírali na podchlazení, aby Němci mohli přežít díky svým blbostem typu honu na uhlíkovou stopu. Dodnes mi nikdo neodpověděl na otázku, jak to bylo s tou uhlíkovou stopou, když Vikingové pěstovali pšenici v Grónsku a když v těch našich zemích, českých zemích v 19. století byly tak teplé roky, že sklizeň probíhala v noci. Takže tady ta horka byla vždycky. A je to jenom velká komedie a podvod, který směřuje pouze na to, aby si někdo mastil kapsy a terorizoval lidi. A když se podíváte na tu fotovoltaiku, tak my hubou bojujeme proti Číně a všechny ty krámy od nich dovážíme. Mimochodem, že do toho vstupuju, viděl jsem na německé televizi předpověď počasí, když už jsme u toho ekoteroru, jo? Změny klimatu a tak dál, kde moderátor měl za sebou mapu, ta mapa byla výrazně červená, pod ním v druhé spodní části obrazovky byl plamen, který tam jako hořel, jo? A na té mapě byly teploty 28, 27, 29 stupňů, jo? Já jsem na to koukal jak blázen. Já jsem si říkal, oni opravdu se snaží nám nacpat, že tyhle ty teploty pro nás znamenají nějaké významné oteplování. Jo? To je jen taková vsuvka právě k tomu, co říkal Martin. Jo? A no, ještě já... poslední věc ještě. Rodos. Já se musím omluvit za to, že jsem udělal tu reportáž k Rodosu, protože nakonec se zjistilo, že v Řecku došlo za poslední rok zhruba k 670 požárům a z toho asi 650 bylo založeno úmyslně, stejně jako požár na Rodosu, který byl na tom cípu založen proto, protože to je ideální místo pro stavbu větrných elektráren. Takže opět jsme byli klamáni. Já se tomu možná ještě pověnuju, abych to uvedl na pravou míru, protože tady je vidět, jak i v takové věci, jako je záležitost požáru na nějakém ostrově, nás média klamou. Jo? Jak tady jede tahle ta propaganda. To je všechno. Co jsem to říkal předtím? Ježiš, promiň, já jsem tě. Ne, mluvil jsem o tom ekoteroru a tak dále. Ne, o tom se nemluvil. Ne? No, tak po... Jo, ekoteror, jo. Fotovoltaiku, jo. Jo, fotovoltaika, správně. No, když jsme u základního problému. Co nás zatěžuje? Doprava. Proč? Protože nic nevyrábíme téměř a všechno dovážíme. Nejlépe teda z Asie. Dneska se nadává Číňanům, že na tom vydělávají. No ale kdo na tom vydělává víc? Ti, co to sem vozí, ti obchodníci. A to nejsou Číňani. A nejlepší je postavit centrální sklady a vozit to přes celou republiku. Ano. A teď jsme u toho problému, máme tedy zavádět elektrická auta a spotřebovávat elektřinu do těch aut. Jenom bych dodal ještě krátce, když jsme teda tak úžasně zdražili elektřinu pro pár lichvářů, který s tím kšeftují ve velkém, a samozřejmě nějakou tu menší korupci patrně, předpokládám, že málo kdo dělá takové lumpárny nezištně. No tak co to znamená? My jsme tady měli skupinu lidí, kteří byli vždycky takzvaně pravicoví a podle nich teda bylo správné volit pravici, to znamená ty současné politiky a všechno ze Spojených států je správné, všechno z Německa je správné, Češi jsou idioti a tak dále, že? No a teď se podívejme na tu realitu. Dneska najednou i tito velkopodnikatelé, kolikrát, když to tak řeknu, zjišťují, že je zle. Protože jestliže občan vydá 50% svého platu za elektřinu, plyn nebo jiná paliva, no je to skoro jedno, všechno je drahé, nejlepší asi dneska dřevo. A zbytek dá za potraviny, no tak asi už nebude, proto řekl bych, dodal bych za levné potraviny, většinou i mizerné. Stačí si, vy to nemáte daleko do Německa, tak asi všichni víte, co tam prodávají za potraviny. Já to znám dobře. To jako tam maso je maso, uzenina je uzenina a když otevřete masovou konzervu, tak to je skutečné maso a ne namleté svinstvo. Byl jsem před pár dny v Německu, tak jsem se tam byl podívat opět v hypermarketu se zájmem. Ano, měli tam čerstvé ovoce, čerstvou zeleninu, čokoládu, která byla čokoláda, mléko s vitamínem D a tak dále. To, co tady není.
A když sem přijede to jejich oschlé ovoce a zelenina, které vemou z těch jejich hypermarketů, protože už to tam nikdo nechce kupovat, no tak se to přiveze k nám a prodává se to za plnou cenu. Takže takhle to vypadá. Nás tady živí kdejakým svinstvem, a v podstatě si můžeme říct, že přes všechny ty řeči, jak se máme dobře, no tak jsme občané Evropské unie druhé kategorie. Tohle asi někdo těžko popře. Ať se podíváme na výšku platů, ať se podíváme na výšku důchodů, ať se podíváme na to, co se tady prodává. Většina spotřebního průmyslu prodává druhou kategorii, což znamená, že to je 14násobně vyšší poruchovost oproti první kategorii. Takže to je jedno s druhým. A když se tedy podíváme, co s tím, no tak, jak říkám, je to dlouhodobý proces vážení. Vytvářejte komunity pro přežití. Jak jste tady, spojte se. Je vás tady asi jako zhruba na menší vesnici, těch použitelných lidí. A odtamtud je základ. Město je prohnilé, tam se neznají kolikrát lidi na jedné chodbě v paneláku. To je obrovský problém. Jsou tam lidé, kteří si nerozumí jazykově, kteří mají různou pleť, rasu, názory, představy o budoucnosti, náboženství a tak dále. To je nakonec do určité míry cíl. Můžeme se podívat na práce pánů Kalergio nebo Barnetta. Barnett byl poradcem amerického prezidenta, se svými rasistickými názory nebyl dokonce ani kritizován, přestože by patřil do kriminálu. A jeho teorie se v reálu naplňují právě v Evropě. To je nejpostiženější kontinent. Takže skutečně, začněte tím, že se začnete připravovat na přežití. Válka nemusí být, ale může být. A štěstí přeje připraveným. To je první věc. Nepanikařit, skutečně sejít se, dát řeč, podívat se na nějakou tu příručku případně, probrat to. Klidně pošlete, když se vám něco nebude zdát, uděláme opravy. Všecko to jde. Nejste blbí, nejste pod lidi. A Němci nejsou géniové, Američani už vůbec ne. Stačí se na ně podívat. Ten, co jsem zaslechl v televizi, ne, na internetu, že Amerika je tvořena z převážné části, nebo ty první obyvatele banditi a ty současní Američani, že jsou jejich potomci. No takhle, no tak to byla jak z hlediska Francie, tak Británie se tam vyváželi v podstatě kriminálníci a prostitutky. To byly jak Spojené státy, dnešní teda Severní Amerika, nemluvím o španělských koloniích, to je něco jiného, a potom Austrálie, že jo. To je pravda, týká se to v podstatě tedy té severní části Spojených států a Kanady. Kanada je dneska vlastně oficiálně britské dominium. Ta jižní část patřila Mexičanům, tam je Španělům, ta je trošku jiná. A ten určitá část na jihu, to znamená takzvaná Louisiana, původně no to patřilo Francouzům a tam to bylo to samé jako v té britské části, to znamená zločinci a prostitutky. To je pravda, ovšem ono tam došlo následně tedy k obrovské migraci z Evropy, šli tam v první řadě teda Irové, Italové, Němci, mimochodem žije tam zhruba asi 2 miliony potomků českých vystěhovalců. Takže ono to s tou Amerikou není tak zlé, že by tam byli samí zločinci a prostitutky. Jo. Pak jsou tam nějací ti Indiáni, nějací černoši, kteří tam jít nechtěli, ty tam přitáhli na práci, že a tak dále. Amerika má obrovský problém, který asi nikdy nevyřeší, což je rasová otázka, ať se to komu líbí nebo ne, ale evidentně to tam pne a dochází tam k problémům a navíc podle mého názoru ty problémy jsou ještě navíc rozeštvávány a zesilovány, aby se ty lidé nebyli schopni dohodnout proti tomu, že jim vládne banda zlodějů a lichvářů. Takže ano, Amerika je problém, Evropská unie je problém, Německo je v podstatě stát, který nemá ústavu, je to stát, je už každý premiér, podepisuje takzvaný kancléřský akt ve Spojených státech, který první podepsal kancléř Adenauer, myslím, že to byl rok 49, doufám, že se nepletu. Jo, a je to na 100 let, podpisem každého kancléře se Německo zavazuje k tomu, že bude plně provádět americkou politiku ve všech oblastech, včetně médií. To znamená, že Německo je kolonii první úrovně. Tak, první úrovně, my jsme až té druhé, protože my jsme ten kanonenfutter, který ještě mohou sdírat ti Němci a dělat si z nich tedy dobytky a pokoušet se zlikvidovat výsledky první i druhé světové války.
takové ty řeči, jak tady bylo krásně za Rakouska a Uherska, pro báry to jsou lži. Podívejte se, jak se tady opravdu žilo. Na Kladensku a Mostecku zakazovali dělníkům mluvit česky a nesměli posílat děti do českých škol. Ve Škodovce v Plzni se použití češtiny pokutovalo. Takže taková byla ta úžasná rakouská realita. My české země platili nejvyšší daně a dodávali největší kontingent do rakouské armády. A kde ti vojáci bojovali? Někde v Itálii zabíjeli Italii jenom za to, že nechtěli být kolonií Rakouska. A dneska nám tady oslavují tyto úspěchy a slouhu cizáků maršálka Radeckého. Když se na ně podíváme, na ty generály a maršály, tak to je totéž, co dneska pomalu. Ti si měnili jména a poněmčovali se. Vzpomenu na France Uchatého, pozdějšího maršálka, France von Uchatius. A to byl jako inteligentní člověk, který pracoval na vývoji dělostřelectva a realizoval první letecký robotický útok v dějinách. Ale nicméně poturčenec horší Turka. A to tu máme dneska taky. Stačí se podívat, co vykládají naši generálové, kteří v podstatě sice jako důstojníci nestojí za nic, ale za to, co se týče lezení do výfuku cizáků, v tom jsou úplní přeborníci. Takže jsme na tom přesně tak, jako byly různé africké a jihoamerické kolonie, kde různí vojáčci, synáčkové protekčních různých šejků a narkomafiánů chodili do amerických škol, tam podepisovali závazek ke spolupráci se CIA nebo s americkou armádní rozvědkou, odešli tam za peníze svých spoluobčanů a vraceli se jako zaměstnanci Spojených států. Já se obávám, že když se podíváme na naši armádu, že jsme na tom úplně stejně. A na tuto armádu se teda rozhodně spolehnout nemůžeme. Co udělala od roku 1990? Bojovala v cizích válkách za naše peníze. Jaký máme zisk z války? V Jugoslávii? Islamizaci Balkánu? Rozvrat? Lži? A největší skladiště a překladiště drog v Evropě americkou základu Von Steel. Co máme z války v Iráku? No, Islámský stát tam přece vznikl. Co máme z války v Afghánistánu? Mnohanásobný nárůst exportu drog do Evropy. Co máme z války v Syrii a v Libii? Záplavu migrantů. A co máme z války v Mali? Ostudu a porážku. Tak to jsou výsledky naší armády za 33 let. Naše policie není schopná zvládnout ani běžnou kriminalitu. My máme dnes víc příslušníků policie, než měla celá Československá federativní republika v roce 89. K tomu můžeme připočíst městské policajty a různé hlídací služby. Výsledek je, že nám neustále roste kriminalita a zakrývají to tím, že klasifikaci trestného činu neustále posunují. Dřív to byly 2000, dneska je to 5, jestli už to není víc. Ano, takže z trestných činů se dělají přestupky. Takže takhle to vypadá. Boj s drogami? No, ten už jsme prohráli dávno. Proč? No, protože naše republika je jedna z největších praček špiravých peněz narkomafie. Teď je to navíc pračka špiravých peněz ukrajinského organizovaného zločinu. Takže taková je realita. Jsme okradená, ožebračená kolonie poníženého národa. A dostat se z toho bude velký problém a určitě to nezmění žvásty nějakých zakladatelů malých straniček a nějaké vykřikování na nějaké demonstraci, natož nějaké idiotské agresivní činy a teroristické útoky. Bude to stát hodně práce, hodně problémů, ale nenechte se odradit. Byl problém odejít z rakouské okupace po 300 letech. Odešli jsme. Byl problém se zbavit německých okupantů v roce 45. Jsme tady. Zbavili jsme se toho takzvaného socialismu v roce 90. I když musím říct, ten byl možná lepší, určitě lepší než to předtím. A než to potom. Ještě jsem nedomluvil. A bude třeba skutečně se vrátit ke kořenům, protože to, co tady není, to, co tady je, není ani demokracie, ani tržní hospodářství, ani národní stát.
jsme skutečně v pozici kolonie. A to nebude jednoduché se toho zbavit. A dneska máme lidi, jako je Štefec, který vykládal a napsal dokonce, že nemůžeme odejít z NATO, protože bychom z toho měli problémy. Samozřejmě budeme mít problémy, ale když to neuděláme, tak ty problémy budou podstatně větší. Takže musíme se vrátit ke kořenům, vzpomenout si na legionáře, vzpomenout si na odboj, vzpomenout si na lidi, kteří nechtěli různé utlačovatelské a cizákům sloužící režimy a jít v jejich stopách. Bude to těžké, bude to problematické, ale je to jediný návrat k demokracii, protože to, v čem žijeme, už dávno není demokracie a dávno to není právní stát. Jenom tady Martin připomněl i ty doby dávno minulé, které si dost často idealizujeme, tak já bych rád připomněl tuhle úžasnou knihu Budujeme stát pro 40 milionů lidí. Mám ji taky a taky jsem jí čet. Napsal ji ve 38. Baťa. A k tématu daňová a finanční politika vám přečtu jenom pár řádků. Československá republika se dostala v posledních letech mezi země, jež mají největší daňové zatížení na světě. Jako dnes. Zejména tíživost daní zaviňuje naši vysokou a trvalou nezaměstnanost. Ona zmenšuje počet podnikatelů, neboť pod daňovým tlakem nemohou podnikat, a ona zdražuje výrobní náklady a znemožňuje rozvoj našeho exportu. Proč se u nás daňové břemeno stupňuje tak, že se nedá unésti? Protože, dvojtečka, za prvé, náklady na veřejnou správu stoupají. Za druhé, výnosy státních podniků klesají. Nehledíme-li k výnosu tabákového monopolu, jsou vlastně všechny nevýnosné. Za třetí, roste počet zákonů převalujících na stát nové úkoly a podniky. Za čtvrté, každý nový státní podnik a úkol znamená novou ztrátu. Za páté, každá nová ztráta znamená nové státní výdaje a nové daně vymáhané na podnikatelích a na obyvatelstvu. Za šesté, každé nové daně zhoršují podmínky pro výrobu, prodej, export i mzdy. Výroba se zdražuje, ceny se zvyšují, podnikatelský výnos mizí, mzdy jsou vystaveny tlaku a klesají, export má drahé ceny. A konečně za sedmé, proto u nás soukromá podnikavost klesá a počet lidí hledajících námezdní práci se silně zvětšuje. Čím méně vynáší soukromé podnikání, tím více je stát zdaňuje, aby si udržel původní daňový výnos. Čím je více uchazečů o práci, tím tíže ji nacházejí a tím více se stlačují mzdy. Tím méně vydělávají ročně a tím vyšší procento daně, důchodové a přirážek se na důchodce uvaluje. Takže já mám pocit, jako kdyby to někdo napsal včera. Omyl, tehdy jsme měli malé zahraniční zadlužení. Ano. To je velký rozdíl. Asi nevěděl. Ano, to se ještě nedělo, my jsme měli malé zahraniční zadlužení, to je první věc. A druhá věc, stát tady byl pro občany, ne pro cizáky jako dneska. To je ten základní rozdíl. Úkolem státu a politické reprezentace, počínaje prezidentem, dneska tím ostudným hadrfousem, tak to má být, aby se starali o občany, o jejich blaho a chránili před cizáky. Co dělají? Okrádají občany na to, aby mohli podlézat cizákům a ti je chránili svými žoldáky k udržení koryt. To je realita. Demokracie se překládá jako vláda lidu, ale ona by to měla být vláda pro lid. To znamená, že náš stát, naše země, není soukromým majetkem nějakého Babiše, Fialy a podobně, kteří to vedou jako firmu k likvidaci. To je náš stát a oni jsou povinni ho řádně spravovat, což nedělají, protože evidentně náš stát chudne a bohatnou cizáci a kde co tu cizákům patří. Oni hrubě porušují poslanecký a tak dále senátorský slib a kdyby tento slib byl vymahatelný, tak už by museli být všichni dávno ve vazbě. K čemu tedy takové sliby máme?
Takže jednou ze součástí demokracie je samozřejmě možnost odvolání politiků porušujících svoje sliby. Stejně jako by měly být degradováni a vyhození generálové, kteří porušují svoji vojenskou přísahu. Tam nikde není nic o tom, aby se posluhovalo cizákům a podíleli jsme se na agresivních válkách v cizině, z kterých nám nic dobrého nekouká. Co nám přineslo na to? Nic. Nanejvýš to, že musíme nakupovat předraženou americkou zahraniční výzbroj, ještě jsou to kolikrát technologické krámy. Co nám přinesla Evropská unie? Nic. Vysává nás ročně zhruba 1 bilion korun. Víte, co bychom dokázali postavit za 1 bilion korun ročně? To bychom tady měli jaderných elektráren, ale když tady přišel ze zahraničí investor a chtěl za svoje postavit jadernou elektrárnu v Ostravsku, tak mu to nepovolili, protože on trval na ruské technologii, která je lepší. Protože umožňuje zpětné zpracování paliva, což by nám umožňovalo, aby ta elektrárna fungovala 60 let. A za tu dobu se dá předpokládat, že by se technologickým vývojem získaly nové zdroje elektrické energie. Jenomže by samozřejmě na tom nemohli vydělávat různí lichváři, globální lichváři ze Spojených států a ti, co platí naše politiky. Tak. Já bych se na chvilku ještě vrátil k některým věcem, o kterých jsme mluvili na začátku, takovým těm praktickým. Když si budete dělat nějaké zásoby, tak dejte na Martinovu radu a spíš kromě do Polska jděte do Německa. Nedávno jsem opravdu viděl takový pokus, který učinil jeden pán, nějaký youtuber, který koupil stejné potraviny v německých řetězcích v Česku a stejné v německých v Německu. Všechny je rozpůlil a ukázal jenom na kameru a už jenom vizuálně bylo vidět, že v té oříškové tyčince bylo znatelně, ale opravdu znatelně méně oříšků v té české, než v té stejně zabalené, ale německé. A jsi zapomněl ještě na kvalitu té čokolády. No tak to o tom nemluvě. Já si pamatuju velmi dobře, jak za doby začínajícího covidu, jak lidé hodně bláznili, každý nakupoval různé konzervy. A jeden známý si koupil, ono se jmenuje pražská šunka. Přátelé, to nemá se šunkou nic společného. Já bych to vzal jako kvalitní pražský strojně oddělený separát z příměsí soji. Jo? Takhle bych to definoval já. Ten člověk si toho koupil celou krabici. Následně si to nadělil pod stromeček. Možná to jí dodnes. Jo? Takže smrti. Jestli na to neumřel. Takže tím chci říct, že opravdu věnujte se výběru kvalitních potravin. A když už náhodou narazíte na nějakou konzervu, kterou byste si chtěli koupit, tak řeknu vám z vlastní zkušenosti, jakožto námořníka vždycky, když jsme někam přijeli, hlavně do cizích krajů, kam si člověk sebou nemohl vzít jídlo, protože jsme mnohdy cestovali letecky a samozřejmě to se vám nevyplatí dávat neuvěřitelné peníze za další batoh nebo kufr nebo prostě další zavazadlo, ve kterém byste si vzali konzervy. Tak jsme vždycky udělali to, že jsme přišli do místní prodejny. Od každé té konzervy jsme si vzali jednu. Na lodi jsme to nejdříve otevřeli, ochutnali. Už u některých bylo vidět letmým pohledem, že je cosi v nepořádku. A ty, které byly opravdu chutné a kvalitní, tak ty jsme si nakonec nakoupili. Zkuste se nad tím zamyslet a udělat to tak podobně, ať potom nedopadnete jako můj známý, který možná do dneška jí pražskou šunku. No ono totiž je třeba zvážit jeden fakt, že nutriční hodnota té kvalitní potraviny je vyšší než toho svinstva, takže i když za to dáte o nějakou korunu víc, já jsem si třeba kupoval na cestování německý guláš. Byly takové vysoké konzervy, ono to vyšlo dráž, jenomže když jste to otevřeli a splatí to dodnes, tak je tam skutečně nasekané kostky masa v omáčce a dva lidé se z toho perfektně najedli. Kupte si u nás jakoukoliv masovou gulášovou konzervu. Všude najdete to samé. Namleté cosi.
A to je ten základní rozdíl. Takže ono někdy se vyplatí koupit kvalitní materiál, protože se z něho vlastně najíte lépe, než z toho levnějšího. Druhá věc je, Martin tady zmiňoval, že nejlépe se o sebe postaráte doma. Spousta lidí si kupuje nemovitosti na Kostarice, Panamě, v Mexiku, na jihu Španělska. Ale musím říct, že nejenom Martin, ale i několik jiných zkušených lidí od armády mě říkalo, nejlépe zabezpečíš svoji rodinu tam, kde žiješ. Ono je to dáno nejenom tím, že to prostředí dobře znáte a že tam kolem sebe máte lidi, které znáte a že tam máte i základní zásoby a potřeby, ale také tím, že nemáte jazykovou bariéru a že jste plnoprávným občanem ve své zemi. Když přijedete do jiné země, tak jste mnohdy občanem druhé kategorie. Takže mnoho těch, kteří teď mají zajíčí úmysly, se budou divit, jak se jim v případě světové krize bude dařit zrovna v některých takových banánových republikách, kde se situace může velmi rychle změnit. Třeba zrovna to zmiňované Mexiko, tam vládnou drogové kartely. A nejenom tam, to je totiž základní bezpečnostní problém. Kdekoliv jste jako cizinec, tak máte problém, protože vás koukají oškubat. Přesně tak. To je záležitost stará už, co se týká vzpomínek Trumpů před více než 100 lety, kteří vyráželi pěšky po světě a stále se potvrzuje to samé. Je nesmysl utíkat do ciziny, jestliže můžete fungovat doma. A pokud do té ciziny, tak by to znamenalo jedině skupinově a hlavně mít hodně peněz. Že dneska jako se už tak moc prací normálně neužívíte, abyste dělali otroky cizákům, to je můžete dělat tady. To, kvůli tomu nemusíte jezdit pryč. Jo, takže skutečně držet se svého, držet se svých lidí a pracovat na tom, abyste se měli lépe. Ono, i co se týče té byrokracie. Problém byrokracie je v tom, že čím větší systém, tím více potřebuje byrokracie. Malý stát, nebo řekněme nějaká obec, kolik potřebuje byrokratů? Minimum. Jistě. A zatímco obrovský blok, jako je Evropská unie, ten se v té byrokracii přímo utápí. A máte byrokracii funkční a byrokracii parazitující. Já jsem v podstatě většinu života pracoval na několika ministerstvech. Takže mám zkouknutý systém, vím, jak to funguje. No a když sáhnete do té státní správy, tak na jedné straně jsou tam fungující úředníci, slušní policisté, stateční vojáci a na druhé straně jsou tam zase přesné opaky. Můžeme se podívat na státní zaměstnance nebo politické náměstky, můžeme se podívat na manažery na poště a podobně. To jsou samá koryta, která se vytvořila jenom pro nějaké kamarády. Takže to není obecně otázka byrokracie, protože my potřebujeme schopné úředníky, ale otázka toho udělat pořádek a vyházet ty, kteří jsou tam navíc a kteří nic nedělají a mnozí ani nic pořádného neumí. Typický příklad je pan Landovský, který nás dneska reprezentuje v NATO. Otec toho opilce Landovského, který se ožírával s Havlem a s Halíkem, tak samozvaným knězem Halíkem, který nikdy knězem nebyl a ani není. A jsme tak daleko, že se o katolická církev není ochotná nic říci, protože jako bývalý agent různých zahraničních tajných služeb na ně má tolik kompra, že se ho bojí i nejvyšší preláti. A tak ti chlastávali na tajném pracovišti státní bezpečnosti s tímto synáčkem, který se stal náměstkem ministra obrany za sociálních demokratů. Mimochodem, je to zajímavé, že zrovna Landovský zafungoval u sociálních demokratů, ale když člověk vidí Hamáčka, nemůže se divit. Tak jako za svůj náměstkovský plat tam nedělal nic a vystudoval si tam vysokou školu. A poté se odebral po této skvěle zaplacené práci na svoje koryto v zahraničí. Takže samozřejmě, pokud tu máme takovéto lidi, tak se nemůžeme divit, že situace vypadá tak, jak je. Takže když se podíváme, která je nejprohnilejší politická strana v této zemi, sociální demokracie. Přitom je to strana, která už svým názvem
by mohla být vůči stranou, která by zajišťovala zájmy občanů. Protože tam je možná syntéza toho největšího problému, což je vztah zaměstnance a zaměstnavatele, protože tam je to vždycky obrovský kompromis, protože jak já říkám, zaměstnavatel chce, aby lidi dělali zadarmo a líbali mu ruku, zatímco zaměstnanci by chtěli nedělat nic a ještě za to brát ředitelský plat. A my se musíme vždycky dostat do toho správného kompromisu, aby to fungovalo. A je úplně jedno, jestli ten zaměstnanec je soukromý nebo státní, protože ten nepořádek je systémový. No a co se týče té byrokracie, jak říkám, pryč z Evropské unie, pryč z NATO, protože to jsou skutečně byrokratické systémy, které nepřinášejí nic dobrého. Problém byrokracie, já jsem byl často v Rusku a můžu vám říct, že jako když někdo říká, že by se chtěl vystěhovat do Ruska, někam na Sibiř, tak vždycky říkám ano, tam najdeš nejvíc komárů na kubický metr. Tam je skutečně šílená situace na Sibiři, tam je překomárováno. To je první věc. A druhá věc, i v Rusku je poměrně slušná byrokracie a korupce. Takže to jako představí, že tam to všechno funguje úžasně, zdaleka nejsou pravda, i když s Ukrajinou se to nedá srovnat. To je skutečně stát organizovaného zločinu a korupce. Tak já bych teďko ještě na chvilku upozornil na jednu hrozbu a zároveň výzvu do budoucna, která nás bude v nejbližších měsících či letech čekat, ale spíše počítejte, že je to otázkou měsíců, a to je snaha o implementaci digitální měny. Protože, jak jistě víte, tak Rusko v tuto chvíli připravuje velmi intenzivně svůj digitální rubl, který chce spouštět do zkušební verze už od 1.1.2024. BRICS a společenství těchto zemí bude mít také svoji měnu. Je dost možné, že každý stát si vlastně zachová svoji měnu, která bude určitým kurzem směnitelná podle jejich ekonomické úrovně. Zároveň Amerika připravuje FedNow. FedNow je název digitální měny, digitálního dolaru de facto, jinými slovy. A připravuje se digitální euro. Všechno se digitalizuje. Jde to na nás ze všech stran. Proto ten, kdo hledá spásu, ať už na jedné nebo na druhé straně, by si měl uvědomit, že to je snaha, abychom se rozdělili tím, že jeden bude adorovat onoho a druhý druhého a naopak nenávidět. Jenomže co my můžeme dělat? Ona samotná digitální měna a systém blockchain, technologie, která je používaná například v případě Bitcoinu a dalších digitálních měn, není sama o sobě špatná. Ale jedině v případě, že se jedná o decentralizovanou měnu, nikoli v měnu, kterou bude mít plně pod paží centrální banka, ať už evropská, americká, nebo banka BRICSu, po případě Ruska či Číny. Zároveň, co můžeme udělat pro to, abychom aspoň co nejvíce oddálili tuto hrozbu? Protože ona přijde, přátelé. Ona určitě přijde. My se nevyhneme tomu, že budeme bojovat s tím, že nás budou chtít dostat pouze do situace, kdy nebudeme mít na výběr a budeme tlačeni do toho, abychom přijmuli tuto digitální měnu. Vždycky se říká, že když někdo chce, aby si zrychlil, tak zpomal. To znamená, snažte se platit aspoň teď co nejvíce hotovostí. Já osobně dělám třeba to, že si vyberu z bankomatu hotovost v podobě třeba 2000 korun a když někde platím, byť jenom za pár rohlíků u obchodníka, tak mu tu 2000 dám, sice ho tím někdy naštvu. V poslední době zjišťuju, že často tím obchodníky štvu a to proto, protože a to vám potvrdí lidé, kteří se v tom pohybují, začínají stahovat hotovost. Spousta lidí říká, já nemám drobné, dejte mi to radši kartou. Jo?
Takže já se snažím aspoň to zpomalovat tím, že ten obchodník mě musí dát na zpátek ty peníze, jestli chce prodat svoje zboží nebo svoji službu, a tím pádem musí do té banky a říct, já potřebuju hotovost, a stát musí tím pádem dávat do oběhu více hotovosti. Tahle ta cesta je samozřejmě jenom cesta zpomalování. Jo, to není lék na změnu. Takže vzhledem k tomu, že nás v nejbližších měsících čekají velmi významné pády měn, mějte na paměti, že ekonomové, kteří donedávna o tom nemluvili, aby nebyli za konspirační teoretiky, už začínají zmiňovat, že je dost možné, že vlivem nového uskupení BRICSu půjde velmi rychle dolů dolar, a to až o 25% do konce roku. Do konce roku. To znamená, že půjde euro. Samozřejmě to je svázáno, a samozřejmě, že půjde dolů i koruna, protože každý, kdo si myslí, nás se to netýká, my máme korunu, tak by si měl uvědomit, že koruna je vázána na euro. Jo? Koruna je navíc vázána na Rothschildovskou banku v Anglii. To také, no. To znamená dolary. Takže, co dělat? Možná, že se dostaneme do podobné situace, ve které byly některé státy Ameriky, dokonce i v Evropě ve 30. letech, kdy byl problém s hotovostí, kdy právě tito naši zachránci, jako jsou třeba Rockefeller a další, stáhli z oběhu peníze, protože oni jsou ti, kteří ovládají Fed. A lidé tím pádem byli nuceni paradoxně, aby vůbec ta ekonomika začala fungovat, si vytvářet vlastní měny. Je dost možné, a už teďko se rodí i spousta různých pokusů o decentralizované digitální měny, které by nemohly být ovládány systémem, i když ten systém po nich určitě půjde. To je jedna z možností. Druhá je vytvořit si vlastní peníze. Málo kdo třeba ví, že ve 30. letech v Rakousku, ve městě Wurgl, se stal takový malý zázrak, kdy právě díky tomu, že nebyla hotovost, tak místní starosta využil určitých jaksi myšlenek jiných myslitelů a zavedl AB poukázky, jmenovalo se to AB, protože to byla zkrátka pro Arbeit und Brett, kdy lidé vlastně, kteří pracovali, a nejčastěji právě na těch státních zakázkách, kdy budovali třeba i město, nebo zároveň i ti, co pracovali tak, že byli nápomocni těm, kteří v tom městě žili, ať už svými službami nebo výrobky, si navzájem vyměňovali poukázky. A fungovalo to tak úžasně, že to začalo roztáčet tu ekonomiku, protože peníze jsou oběživo. Oni tomu teda nesměli říkat peníze, oni tomu museli říkat jenom poukázky. No ale jakmile se to rozkřiklo, tak se stalo to, že si je pozvali do Vídně na kobereček a okamžitě to zařízli, a starosta dokonce málem skončil ve vězení. Takže to dávám jenom jako příklad, že možnosti udělat si svoje vlastní alternativní systémy určitě budou, a díky moderním technologiím je možné, že budou daleko propracovanější, než jaké mohli mít tehda lidé třeba ve 30. letech, protože byla trošku jiná doba. Navíc lidé byli soběstačnější a více fungoval barterový obchod. Lidé si spoustu věcí vyměňovali. Ale to, jak jsou peníze oběživem, se dá úžasně demonstrovat na jedné historce ze 30. let, která se stala takovou městskou legendou, kdy přišel obchodník do hotelu, na recepci složil zálohu s tím, že se jde podívat na pokoj a že se během dne rozhodne, jestli v hotelu zůstane. Tou zálohou byla 100-dolarová bankovka. No a protože recepční dlužil známému, který pro něj něco postavil, tak za ním hned utíkal, aby mu tu 100-dolarovou bankovku dal. Ten známý zase, protože měl stádo, dlužil veterináři.
za služby. Takže utíkal za veterinářem, aby mu dal 100 dolarovku za jeho služby. Ten veterinář, ten dlužil zdravotnici, takže utíkal za zdravotnicí, aby u pana doktora dal peníze za ošetření. No a pan doktor dlužil komu jinému než našemu pánovi recepčnímu, takže utíkal za panem recepčním, dal mu 100 dolarovku. A co se nestalo, 5 minut na to se vracel ten host, který si šel vyzkoušet ten pokoj s tím, že se mu ten pokoj moc nelíbí a že nakonec pojede do jiného města a že chce svoji 100 dolarovku naspátek. Všichni splatili své dluhy a byli spokojeni a vlastně ve skutečnosti k žádnému výrobě peněz nedošlo. Jo, to je úžasné znázornění toho, jak jsou peníze oběživem. A jak vlastně mají jenom tu hodnotu, kterou jim vkládáme my tím, že jim věříme. A ještě úžasným zakončením v některých případech této městské legendy bylo, že ten obchodník řekl, víte co, tu 100 dolarovku si nechte, stejně byla falešná. Takže tím jsem chtěl říct to, že ve 30. letech se platilo různými penězmi, někdo si vytvořil peníze ze dřeva, dokonce v Evropě se i platilo bramborami, takže byly bramborové peníze, kde se vyměňovaly brambory. Dokonce i byly různé studentské poukázky, tedy to znamená poukázky na výuku a tak dál. Je vidět, že lidé jsou vždycky v době krizí schopni si vytvořit své vlastní systémy. A toho se týká ještě jedna oblast. Odjakživa také mimo jiné bylo velmi dobrým směnným prostředkem zlato a stříbro. Takže myslete na to, že je dobré mít ještě část svých peněz aspoň v těchto drahých kovech. Není to vše spásné. Byly krize, při kterých zlato padalo, ale ty krize měly jiný základ než ta krize, která na nás čeká. A v krizích, jako je ta, která je před námi, zlato enormně vyrostlo, i stříbro enormně vyrostlo. Dokonce tak, že ho postavili mimo zákon, nebo respektive ještě předtím, než vyrostlo. A to bylo ve 30. letech v Americe. Nicméně, co jsem chtěl k tomu zlatu a stříbru? Za prvé, když už náhodou se rozhodnete pro koupi zlata nebo stříbra, spousta lidí říká, vždyť já nemám žádný peníze, pro mě to je úplně zbytečný. Vy do toho nemusíte investovat velké peníze. Vy můžete si koupit třeba i desetinou unce, ať už zlata nebo stříbra. V případě stříbra je to daleko výhodnější, protože unce stříbra stojí kolem 1000 koruny. To není zas tak vysoká investice na to, že se vám může stát velmi rychle, že ji i z několika násobíte. Takže budete alespoň ve výhodě vůči těm, kteří budou mít v kapsách papíry, které budou bezcenné a budou s nimi moci topit jako ve 20. letech Němci se svými markami. Nebo hrát dosti a sásky, monopoly, jo, a tak dál. Jo, dáte to dětem. Protože tady opravdu nás čeká velikánská změna finančního systému. A ta bude spočívat v tom, že to přeformátování, které oni chtějí udělat, že naše peníze ztratí na ceně. Budou bezcenné. Abychom začali žebrat o tu novou měnu, protože pro nás bude znamenat novou jistotu. Jo? Takže je potřeba na to myslet a mít prostředky směny. Nemusí to být nutně zlato. Spousta těch lidí říkám, kupte si za prvé věci běžné denní potřeby, které potřebujete. Vy, kteří podnikáte, tak si nakupte materiál, nakupte si náhradní díly. Jo? Kdo třeba je truhlář, ať si koupí pilové listy, ať si koupí náhradní kotouče, ať si koupí vrtáky, ať si koupí zásoby dřeva, aby mohl vyrábět a mít čím vyrábět. Jo? Protože tím zároveň bude prospěšný pro tu komunitu. Každý z vás máte nějakou jedinečnost, každý z vás máte nějaké dovednosti a něco, v čem jste dobří, tak se snažte se co nejvíce udělat odolnými a silnými právě v tom, v čem jste dobří, protože budete moct poskytnout pomoc celku a vyměňovat mezi sebou. Jo? A na závěr bych ještě chtěl zmínit alespoň dva další příklady funkční komunity. Jo.
jeden člověk, který se jmenuje Michael Tellinger, vytvořil systém, jmenuje se to Ubuntu. Je to systém funkční vesnice do několika tisíc obyvatel, dokonce i desítek tisíc obyvatel. Ten jeho systém funguje i v některých afrických státech. On vyšel z afrického vzoru, přesně řečeno. Přesně, no ale i tam to aplikoval, v Jižní Africe. No. Jo? No, a právě je to založeno, možná to vypadá hodně socialisticky, skoro až komunisticky, by se dalo říct, protože pozor, ta původní myšlenka komunismu, která je utopií, ale to není zlá myšlenka. My si musíme uvědomit, že lidé v ideální společnosti by si měli navzájem pomáhat, měli by navzájem sdílet své věci a dovednosti, měli by být poctiví a poctivě pracovat ve prospěch celku, protože tak by to mělo být v ideální společnosti. No a kdo pak to podělal? Přece ty komunistické nomenklaturní kádry, které měly plnou hubu dělnické třídy a sami nepřeložili 200 bla přes sebe. To znamená profesionální politici. Přesně tak. Ti zkazili myšlenku komunismu. Takže myslím si, že díky tomu, že všechno chodí v cyklech a že teď jsme si užili to rozkrádání, ten úžasný příklad toho, jak nedokáže kapitalismus fungovat, protože požírá všechny menší, až nakonec zůstane jenom jeden velký, kdy nadnárodní korporace nám určují prakticky ceny všeho. Od komodit přes výrobky a služby. A kdy vlastně my jsme úplně ztratili svoji soběstačnost. Tu, která tady tehda za komunismu byla. Ano, spousta lidí kritizuje. Připomenu naše vysílání, že, které bylo nedávno. No tak za bývalého režimu, kolik se tady postavilo továren, elektráren, železnic, nakonec i dálnic a bytů. A přitom jsme si na to nemuseli, kromě několika speciálních výjimek, jako byla třeba postavba automobilky Tatra, která pracovala vlastně pro celý systém tehdejší RVHP, tak jsme to postavili za vlastní peníze. Za vlastní investice. A dneska nejsme schopni postavit pomalu ani veřejný záchodek, aniž bychom si na to brali peníze z Evropské unie. Tak daleko jsme to dopracovali. To je 10x tolik za to zaplatit. Přesně tak. Jenom Klatovy, jestli si vzpomínáte, Klatovy, jak byli za komunistů. Tady bylo všechno. Všechno rozkradli. Do 95. roku se všechno tady vlastně rozprodalo. Měli jsme tady kožedělnou výrobu. Kozák jsme tady měli, vlastně jsme tady Šumava, měli jsme tady Škodovku. Všechno. Tady kdyby bývali uzavřeli město z jakéhokoliv důvodu, tak jsme se tady všichni. Mlíkárna. Všechno. Tady bylo úplně všechno. Do 93. roku zmizelo všechno. Co máte dneska místo Škodovky? Blbý centrum. Nákupní. Jeden krám vedle druhého. Proč? Proč se tady nezachovala výroba? Jo, vyráběly se tady turbíny do letadel, nebo já nevím, do čeho už tenkrát. Jo, spousta lidí. Všichni jsme museli něco bejt. Dnešní mládež, mluvím o svých vlastních synech, jsou nastaveni úplně jiným způsobem. Nic nemusí, nic nechtějí, protože nic nemusí. Oni nemusí chodit do školy, nebudou chodit do školy, nebudou nic dělat. Jo, tyhle lidi už my těžko změníme. Jo, ale ještě máme šanci. My, co jsme tady, jestli máte děti, je třeba mám dceru 15 let, 14 let, tyhle děti můžeme začít měnit a nastavovat na ten systém. Že si musí vybudovat svoji vlastní společnost, musí se zajímat jeden od druhého a musí něco umět. Tyhle děti mají šanci. Ale zase, tady je problém obrovský ve školství. To, co nás čeká. S dovolením. Já jsem se bavil na téma školství se známým, který pracuje na ministerstvu školství. A tak jsem říkal, proč neuděláte pořádné školní osnovy? A on mi na to odpověděl. A odkud myslíš, že máme školní osnovy? Z americké ambasády. No jistě, ano. Moje dcera mi dneska řekne, mami, já nebudu chodit s klukama na záchod. To, co se tady plánuje, že jim zruší záchody ve školách kvůli nějakých nesmyslnej genderové identitě. Co mají v Praze teďka? Jo. Teďko tady v Praze se platí vlastně dneska ten Pride,
Ten Park Pride, jo. Do tohle se investuje, do takovýhle nesmyslu. Jo. Jo. Takže prostě tady je základ změnit i to školství. Všechno musíme a musíme začít všichni my od sebe. My, co máme tyhle děti. A já bych k tomu měl jednu věc. Mluvili jsme o tom s kolegou Pilmajerem, který teda měl přijet a nepřijel, je to velká škoda, protože je to profesionální ekonom. A snažíme se dát dohromady to, co se tady desítky let zanedbávalo. Historii našeho průmyslu. To znamená, jsou tady dva faktory. Za prvé to, že jsme tady a že jste vy s námi, my s vámi, to je dobře. Ale měli bychom zůstat v kontaktu. To je důležité. Protože do budoucna je třeba organizovat, přijedeme třeba s někým jiným, posílejte nám dotazy, posílejte nám informace. A jednu z informací, kterou bychom rádi od těchto skupin, komunit, kdybyste nám napsali, jaký zde byl kdysi průmysl a jak to vypadá dnes. Já myslím, že si to všichni pamatujete, ale o to se totiž této zemi nikdo nestará. Tady neexistuje, kromě několika leteckých firem a automobilek, historie našeho průmyslu. Tady to vypadá, jako by jsme lezli někde po stromech dříve. Že jsme žádný průmysl neměli a že nás tady museli zachránit ti geniální Němci těmi svými montovnami. Přitom tady průmysl byl. Záměr. Ano, takže to je naprosto záměrné a my to chceme dát dohromady, abychom mohli ukázat, kam jsme to tedy za těch 33 plus let dopracovali, kde je tedy náš průmysl a proč musíme všechno dovážet z ciziny a díky tomu se zadlužovat. A o to bych vás všechny prosil, abyste nás informovali, já myslím, že Jirka vytvoří nějakou kontaktní adresu. A za druhé je to skutečně na téma těch komunit a jejich přípravy na případné vytvoření občanského hnutí, pro který máme pracovní název Evropa národů. Protože nás tady neustále přesvědčují, že jsme nebyli Evropani. Co je to za blbost? My jsme přece stejní Evropani, jako byli Němci, jako byli Francouzi. A nám tady se snažili tvrdit, že jsme se vrátili do Evropy. No to jsme si pomohli. Vidíme, kde je náš průmysl. Že někomu děláme otroky, skvělý návrat. Takže nezapomínat na to, že je tady budoucnost a ta se jmenuje Evropa národů, žádná Evropská unie. To je otrokářský svinčí, který prolezli korupcí a povaleči. Stačí se podívat, kolik tam berou lidé jako Jourová za to, že škodí naší zemi. A nejenom Jourová, a hlavně si připomenout, že tu Jourovou tam dvakrát prosadil vlastenec Babiš. A nejenom Jourovou. Charanzovou třeba. Jistě, Charanzovou, to je další. A vemte si, když se podíváte na naše europoslance, tak vlastně jenom dva, opakuji dva, hlasovali pouze s jednou výjimkou, teda vždy ve prospěch naší země. Všichni ostatní, kteří se dneska tváří, ať je to Zahradil, ať je to Konečná, tak hlasovali opakovaně proti naší zemi a dneska tady troubí komedie a vykřikují, jak si byli poslanci. Pokud se objeví ve volbách bývalí europoslanci, tak ať začnou tím, že ukážou přehled hlasování v Evropské unii, jak hlasovali. A můžou to zabalit. Že zbydou skutečně Ivan David a Blaško. To jsou jediní, kteří hlasovali skutečně, kromě jedné výjimky, kterou zdůvodnili tím, že tam udělali lumpové z EU přílepek, tak ti skutečně vždycky hlasovali ve prospěch této země. A nezapomeňte na to, blíží se volby do europarlamentu. A nenechte se zase oblbnout Babišem a podobnými a nedávejte hlasy těm, kteří pak budou hlasovat proti vlastní zemi. Tak kdo to teda je? Konan neboli? A jsme přesně u toho, o čem tady mluvím celou dobu. Najděte si je mezi sebou. O tom to je. Vytvořte si komunitu, teď se znáte. Víte, kdo umí myslet, kdo umí mluvit, kdo pracuje, kdo se fláká, kdo je parazit. V celém městě to víte. Nebo aspoň v části.
vyberte si je mezi sebou. Nedělejte stále někomu otroky. Nevolte lidi, kteří smrdí 30 let v politice a nic dobrého neudělali. A je úplně jedno, jestli je to Benda nebo Konečná. Tak to asi bude lepší, když tím volba nebudu asi. Já jsem k ním taky nešel. Ale to není řešení, protože uvolníte místo pro ty lumpy. Je skutečně na tom pracovat, možná, že tyto volby prohrajeme, ale když na tom budeme pracovat, tak ty příští už ne. A proto taky zároveň, že tě přerušuju, Martine. Jasně. A jestli vy víte třeba o někom ve svém okolí, kdo opravdu by reprezentoval ty hodnoty, ze kterými vy souzníte, a se kterými vlastně souzníme všichni, o kterých si tady vyprávíme, tak nám dejte vědět. Jo? Je potřeba, abychom hledali ty lidi, kteří zaprvé nebyli v té politice, protože, jak o tom říkal Martin, já s tím naprosto souhlasím, drtivá většina. A je to skutečně morální troska. Naprosto drtivá většina lidí, kteří si prošli politikou, se prostě upatlali. Upatlali se ve všech možných prostě... Já nebudu zprostý. Možná si pamatujete na legendární vystoupení Františka Ringo Čecha, kterého natáčeli u příležitosti tuším dokumentu o Miky Volkovi, který přesně popisoval tehdejší prodej vody Veolii, jak vlastně stát rozkradl všechno. A on tam dokonce říká, že to, co je v zemi, to, co se musí opravovat, to, do čeho dává stát hrozně moc peněz, to si nechali. Ale všechny ty měrné stanice a vlastně samotný prodej vody, to všechno prodali. A to byl rok 1997, přátelé. Ano, a přitom ta Veolie by se dala vyřešit velmi jednoduše v demokratickém a právním státě, což my nejsme. Tady stačí najít člověka, který tu evidentně nevýhodnou smlouvu podepsal, odsoudit ho patřičným způsobem i k náhradě a na základě toho celou tu smlouvu od prvopočátku zrušit. A to se neděje. Proč asi? Tak se podívejte, jak marně bojuje Radek Novotný. No jistě, protože v tomto systému se bojovat nedá, protože by se muselo jít na osobní odpovědnost člověka, který tu smlouvu podepsal, a toho zavřít jako lumpa, který způsobil škodu velkého rozsahu, což je flastr za nějakých 10 let. A na základě toho, že tuto smlouvu podepsal, tuto smlouvu od prvopočátku zrušit. Máme přeci zákon, že politik ve funkci není postižitelný za to, co v té funkci... Má imunitu, no. Zrušení veškeré politické imunity s výjimkou výroků v parlamentu senát bych samozřejmě okamžitě zrušil. A všechny ostatní činy postižitelné. Můžeme se podívat na nedávnou šaškárnu Hadrfouse na motocyklu bez helmy. Připomenu vám diktátora Mussoliniho. V 30. letech, který mohl nechat policisty rovnou zastřelit nebo umlátit svými bojůvkami. Nikoliv. Mussolini překročil rychlost, chytili ho četníci italští a on zaplatil pokutu. Ještě jedna věc. Dneska jsem si přečet, že pan Klaus byl zproštěn viny za to, že neměl roušku na přístup. Ale to je jedno s druhým. Prostě tady se dělá imunita na trestné činy, přitom by se měla vztahovat pouze na politické výroky. Tak a jak už jsem... Na náměstí nastínil, tak jenom na závěr, než začneme tu společnou debatu, tak by jsem se chtěl krátce zmínit o tom, jaký tedy systém bychom si měli přát, jaký bychom měli budovat, jaký bychom měli mít nejdříve v našich myslích. Já určitě to je závěr, co děláš. Já bych udělal ještě pár detailů. Máš ještě pár, tak dobře, tak pojď. Jenom ještě pár věcí, než se vrhneme na ten závěr a diskuzi. Pokud jste schopni, opatřte si legální zbraně a munici. Můžeme předpokládat zhoršení bezpečnostní situace. Neschánějte nějaké ilegální zbraně, je to trestný čin a určitě se na tom pracuje, aby co nejvíc lidí pozavírali na základě provokatérů. Je tady obrovské množství ilegálních zbraní, kteří sem vozí Ukrajinci. To znamená ukrajinský organizovaný zločin, evidentně to ministra vnitra vůbec nezajímá. Proč taky, že?
Takže snažte se ozbrojit, legálně ozbrojit, protože můžeme logicky předpokládat zhoršení bezpečnostní situace. Ukrajinský organizovaný zločin, migranti odněkaď z afroislámské oblasti, rozvrat v případě nedej bůh války. A v každém případě na to, abyste ty svoje zásoby mohli bránit, potřebujete zbraně. Je to tak. To je jedna věc. Další věc. Jako základní faktor, a k tomu se asi Jirka dostane, je vlastně odchod z NATO, odchod z Evropské unie a začít pracovat na změně naší země na právní a demokratický stát občanů. Tím v podstatě jsem skončil. Tak. A já ještě teda se vrátím k tomu, co jsem řekl předtím, před tou Martinovou vsuvkou, která byla taky důležitá, protože to je taky několik bodů, které jsou naprosto podstatné pro naší zemi. Tak právě proto, že všechno začíná myšlenkou. Napřít tu energii k tomu, abychom začali zaprvé naprosto jasně přemýšlet o tom, jaký systém chceme, dávat mu jasné kontury, to znamená přesně si definovat, co chceme. Má to být možnost referend? Má to být něco, co bude mít prvky přímé demokracie? Asi by mělo, ale zároveň, co to má pro nás znamenat? Znamená to, že lidé budou aktivní, že lidé se budou aktivně účastnit, že lidé zvednou svůj zadek a něco pro to udělají. Jsou státy, kde lidé můžou klidně předkládat i návrhy zákonů k referendu, jestli takový zákon má nebo nemá být přijat. My jsme mimochodem v Evropě z hlediska referenda nejzaostalejší stát. Jsme na tom hůř než Rumunsko. Máme jenom ta krajská. No, nic víc. Máme vlastně ani zákon, že o referendu. Ano. Třeba od Slováku, že? Bohužel. Nepodařilo se ho prosadit. Nemůže. Asi víme proč. Nemůže být prosazený. Ale zároveň bavili jsme se o politicích. Politik by měl být správce, ne vládce. Nemajitel. Lidé, kteří by měli být delegováni do těchto funkcí, by měli vyjít právě z dola. Protože jedině tak se tam dostanou lidé, kteří jsou už prověřeni svým okolím. Nebát se. I ti, co jsou dneska v politice, dělali chyby. A kdo do té politiky půjde, bude je dělat taky. To se nedá nic dělat, nikdo není bezchybný. A pokud se všichni budou bát a nechají tam ten spolek, co tam jenom krade a posluhuje cizákům, tak to je ta nejhorší varianta. O tom nebát se, tam je ještě důležité zmínit jednu zásadní věc. Dost často se setkávám s tím, že lidé chtějí hmotnou odpovědnost politiků. Ano, hmotnou odpovědnost ano, ale i ta musí mít své podmínky. Když někdo udělá chybu a prokáže se, že to byla chyba díky tomu, že jsme lidé, nejsme stroje, pak samozřejmě se musí společnost pochopit, že jinak by nikdo to nedělal, jinak by nad každým visel Damoklův meč, že přijde o všechno. Ale v momentě, kdyby jakýkoliv politik nebo správce kradl záměrně, tak no, tam v ten moment by měl být postižen, ale to opravdu naprosto plně nést odpovědnost za své činy. No a to jsme právě u toho základního problému té hmotné zodpovědnosti. Kdo dělá chyby, takže by neměl nést hmotnou zodpovědnost. Ano, v podstatě je to tak. Na druhé straně, jestliže někdo má pozici, kde může rozhodovat o majetku, penězích a životní úrovni nebo bezpečnosti občanů, by to měl být člověk, který je na to dostatečně fundován a pokud není, má dvě možnosti. Zajistit si informační podporu odbornou a na základě té rozhodnout, anebo odstoupit s tím, že není schopen rozhodovat. Ukažte mi naše politiky, většina z nich jsou naprostí diletanti, mnozí úplní blbci, kteří by odstoupili jenom proto, že nejsou schopni rozhodnout. Tak už není vláda. A v tom případě by měli být postiženi natvrdo a v plném rozsahu.
Když jsme u těch odborníků, jaký máte názor na dalšího odborníka do vlády Haška? Do senátu a podobně. Včera jsme na toto téma natáčeli. Včera jsme na toto téma natáčeli. Zítra si ten názor poslechněte na paralelně. Máme ho mezi exoty. My máme speciální rubriku Mediální exoti a samozřejmě Dominik Hašek tam má své čestné místo. Dokavač to byl výborný brankář, tak dělal národu radost, ale to, co teď předvádí, tak to je samozřejmě ty jeho verbální exkrementy, to se nedá ani poslouchat. Ale ku podivu, jak se říká vrána k vráně, tak jsem zaznamenal, že paní Pekarová už se vyslovila, že je ideálním kandidátem na senátora. Tak tam jsme to dopracovali, ano, že by slepenec spolu pro něj měl možnost trafiky někde na některé z prach. Jo? To je dokonce kolektivní IQ strany. No a proč myslíte, že je tam Pekarová? Protože Kalousek, který není hloupý na rozdíl od naprosté většiny politiků, jí tam usadil, aby byl vidět ten obrovský rozdíl mezi ním a Pekarovou. A další důležitou věcí, kterou bychom si asi měli přát, je také pravdivé informování, protože málo kdo si uvědomuje, že v současné chvíli tím čtvrtým pilířem státu jsou média, které má tato garnitura ve své moci a díky tomu ovlivňuje veřejné mínění. My potřebujeme média očistit. Očistit tak, že vytvoříme nejspíš své vlastní média, protože asi mi dáte za pravdu, že Seznam Aktuálně a další novinářská žumpa je naprosto neočistitelná. To byste museli vyházet všechny. Ano, jsou to tvůrci toho, co já nazývám globální koncentrák. Protože o to tady jde. Kdyby jenom morálky, to by byla krása, kdyby neměli morálku. Pani, v politice nebyla morálka nikdy, Britové to řešili už v 19. století. To jste úplně vedle. Tady je problém skutečně v likvidaci, v depopulaci lidstva a z toho zbytku skutečně udělat dobytek jako někde v gulagu nebo v koncentráku. O to tady jde, protože tím se definitivně soustředí ty přírodní zdroje do rukou úzké skupiny lidí a ty ostatní budou jenom otroci. Já bych připomněl, že momentálně kromě zájmu o poslední fungující fabriky v této zemi jako ČES, mají globální lichváři eminentní zájem o dva faktory, a to jsou naše lesy. Dodal bych, že Babiš prodal německé firmě Mareš, teď si nemůžu vzpomenout, kde ta firma sedí, 44 násobek přírůstku dřevní hmoty v této zemi. To je první věc. A druhá věc je naše voda. To už začínají řešit Slováci, protože pokud nám sem někdo nacpe baterkárny, tak to znamená likvidaci obrovského množství vody. Podle toho, co jsme byli informováni na Slovensku, tak se Berlín dostal do situace díky stavbě dvou baterkáren, že část Berlína je na tom tak, že je jim odpojována voda a dodávána jenom v určitých hodinách. A toho se můžeme dočkat my taky, protože my sloužíme jako odpad a tvůrce špinavého průmyslu v německém zájmu. A je to dopad toho nesmyslu zvaného elektromobilita. Je to krásná iluze, ale není dotažená technologicky ani ekonomicky. A do té doby, než toto budeme schopni dotáhnout, tak je úplný nesmysl zavádět elektromobilitu. Navíc bych doplnil vlastní myšlenku. Podívejte se, co se pohybuje na komunikacích. 30% jsou kamiony. Dalších 30% jsou vozidla, která bych označil jako špedici, rozvážky. To jsou vozidla, která běhají v podstatě každý den. Ten kamion má výfuk o průměru 20 cm. A je zajímavé, že ta elektromobilita se těchto dvou skupin týká minimálně a je všechna hozena na občana s jeho soukromým vozidlem, který toho najede daleko méně. A tady je vidět, co je to za obrovský podvod, a to nemluvíme o letadlech a nemluvíme o námořní dopravě, tu také nikdo neřeší. A tady vidíme, jak je to obrovský podvod a svinstvo.
Když se... Když se... Jasně, těm témat je spousta, ale ještě, když zůstanu na vteřinku u té dopravy a u elektromobility, tak Evropská unie připravuje na státy takový dárek v podobě zákona, který upravuje počet nabíjecích stanic, kdy v roce 2025 a 6 má být na každých asi 50 kilometrů nabíjecí stanice a tak dále. Prostě chce, aby státy dávaly neuvěřitelné peníze do budování infrastruktury. Jenomže ptejme se, odkud tu elektřinu budeme brát? Já jsem se dokonce setkal s tím, že mi jeden můj kamarád, architekt, říkal, hele, my tamhle v Brně navrhujeme celý blok baráků, v těch domech dole, podle těch norem, musí být pro každého garážové parkovací stání pro auto a u každého toho stání musí být elektropřípojka pro elektromobil. No a to ale problém je ten, že celé to, celá ta čtvrť, kterou tam teďko budují, tak nemá odkud tu elektřinu brát, nejsou tam dovedeny dráty, tak silné dráty z elektrárny, aby vůbec mohla být některá auta napájená, natož všechna v těch garážích. Tady vidíte ten naprostý nesmysl. A proto se ptejme, proč oni chtějí budovat síť, která by byla naprosto k ničemu pro ten počet elektromobilů, který bychom potřebovali pro to, abychom teda mohli přejít z těch aut se spalovacími motory na elektromobilitu. Není to náhodou proto, že se plánuje nás těch aut zbavit? Že jenom někteří vyvolení budou mít tu možnost jezdit auty a my budeme používat maximálně autobusy nebo sdílenou dopravu? Nebo kola v tom našem kopcovitém terénu. Nebo 15-minutová města, když jsme u toho, to je přesně to, o čem mluví třeba Petr Staněk a nejenom on, kdy prostě nakonec zůstaneme zavřeni v nějakém městě a kdy to dopadne tak, jako když jsem to viděl před lety v Pekingu, kde je to 10 více nebo 15 milionová aglomerace, kde možnost jít do parku, který má několik kilometrů čtverečních, máte jedině tehdy, když zaplatíte na naše peníze už v té době 200 korun a můžete tam být prostě na pár hodin, užít si chvilku parku. Tohle to chtějí, aby nakonec bylo i u nás? To je ten koncentráček a v těch městech postupně nechat vychcípat. Vy si vzpomeňte na to, co vlastně dělají z důchodci. Nacpat je do nějakých bytových baráků, to už existuje někde na Moravě, kde dostane jednu místnost s jednou postelí, lednička je soukromá, záchod a koupelna, lednička je skupinová, stejně jako záchod a koupelna a za to jim dáte důchod, to je jak v kriminále. A to už existuje, jo, ale je to ideální, protože se důchodcům seberou jejich byty, jejich domy a nějaký lichváři je pak budou rozprodávat nějakým práčům špinavých peněz, Bůh ví odkaď, počínaje Ukrajinou přes Afghánistán až po Afriku. Takže obrovský kšeft, co se toho týče. Dále já bych ještě doplnil jednu věc k té elektromobilitě. Ono je to částečně řešitelné jednou věcí. Výměným systémem baterek. U osobní auta to nejde, ale u nákladňáku to jde. A proto oni také tomu brání, protože by stačilo místo nabíjecích stanic mít výměnné stanice a ty výměnné stanice krmit z těch zrcátkových pitomostí, které jsou všude. To znamená, že auto by přijelo, robot by vytáhl blok baterek z podvozku, strčil by tam jiný a jelo by se. Tak jako když ve vrtačce vyměňujete baterku prostě. To je podle mého názoru jediný funkční systém a o tom nikdo nechce ani slyšet, ale už to omílám rok. A zároveň by se ty baterie mohly nabíjet v momentě, kdy té energie je dostatek. No říkám, to je z toho soláru a jiných zlodějin, že? Takže... Já teda ještě na závěr, než začneme tu debatu s vámi, tak bych chtěl ještě připomenout právě toho Baťu, který už v tom roce 38, kdy teda mimochodem byla součástí naší republiky, když se podíváte, tak vidíte tuhle nudli ještě, jo? Přesně tak. To možná, toho se možná jednou taky dočkáme, co my víme. Ale... Asi většina ale, ne. Baťa, na rozdíl od Andreje Babiše, který se nechal zřejmě s největší pravděpodobností napsat pamflet O čem sním, když spím, jo,
tak se opravdu hluboce a z praxe zamýšlel a do těch svých úvah samozřejmě dal všechny cenné rady, informace a statistická data odborníků. Když se náhodou k tomu někdo někdy dostanete, přečtěte si tu knihu. Sice je poplatná době, ve které vznikla, ale on řešil základní věci. On měl všechno. Pohyb zboží, pohyb dopravní, protože doprava a ať už se to týká automobilové nebo železniční dopravy, je vlastně páteří, včetně i lodní, i letecké, je páteří každého státu. A zároveň se i zamýšlel nad některými ekonomickými modely, jak by věci mohly fungovat. A díky tomu, že velmi chytře si dal dohromady data, to znamená, kolik to, do čeho dáte peníze, ať už je to nějaký infrastrukturní projekt, nebo ať už je to jakýkoliv jiný projekt, kolik to nakonec bude generovat pro lidi? Kolik lidí ušetří na tom, že budou mít novou cestu místo toho, aby jeli hodinu a půl, pojedou půl hodiny? Kolik ušetří benzínu? Kolik ušetří člověku hodin, které mohou využít? Jo? Kolika lidem to přinese práci? A to jsou všechno věci, které jsou hluboce koncepční a které bohužel současná vláda neřeší a řešit ani nebude, protože oni na to bohužel intelektuálně ani nemají. To je vláda destrukce, přátelé. Oni jsou totiž tou ideální vládou, protože když bouráte, tak nepotřebujete žádné vědomosti. Víte sami moc dobře, kdo jste kdykoliv někdy něco boural, tak cokoliv zbourat, když si třeba dám příklad, děláte novou koupelnu, no tak vymlátit to všechno, vybourat to, to je za hodinu, za dvě. Pro někoho možná i dřív takový ty frajeři, co jsou opravdu schopní se tam točit jak čamrda, jo? Proto ty vojáka na to, silnej a blbej. Ale postavit to znova, to vyžaduje to vyžaduje znalosti, dovednosti i plánování. A oni na to nemají. A my proto potřebujeme najít lidi, kteří jsou moudří, mají zkušenosti, zároveň jsou morálně čistí, protože politiky by se neměl zúčastňovat nikdo, kdo má záznam v trestním rejstříku, pakliže to nebyl nějaký záznam, který se týkal věcí, které mnohdy ten člověk třeba nemohl ovlivnit, protože jsou okolnosti. Spousta lidí, kteří jsou dnešními disidenty, mají třeba záznam nebo nějaké pitomosti, přesně tak. Jo, musíme zároveň hledat lidi, kteří mají praktické zkušenosti, protože je potřeba kombinovat znalosti teoretické s věcmi z praxe. Prostě selský rozum je to, co budeme potřebovat. Jo? A zároveň, aby to byli lidé, kteří se neúčastnili politiky a když už se účastnili, tak opravdu, protože spousta lidí se třeba mohla účastnit na komunální úrovni, na vesnici, kde byl dobrý starosta, ať byl z jakékoliv strany, když to byl dobrý starosta a udělal dobře pro ty lidi, tak ano, takový člověk by měl mít šanci dál tomu pomáhat. Ale tam se lidi znají, tam lidi znají ovoce svých činů navzájem, takže tam je to potřeba nechat na lidech, ale představte si velká města, jak už Martin zmínil, tam se lidé neznají ani na patře. Jo, v Praze je situace, kdy vy vlastně jdete, proč myslíte, že Praha volí a velká města tak, jak volí? Protože ti lidé jsou jenom zblblí médii, která produkují placené reklamní kampaně politických stran. Politické strany si zaplatí desítky milionů za to, že lidé vidí jenom reklamy s naprosto hloupými, zkratkovitými, jak to nedávno říkal i pan Stanjura, to jsou všechno zkratky, jenom ty hesla na těch billboardech neberte vážně. Jo? Ale to je bohužel ovlivňování a manipulace veřejného mínění. Takže my potřebujeme nutně mediální zákon, který bude řešit propagaci politických hnutí
protože jinak se z toho taky nedostaneme. Jinak ti, kteří mají peníze, si zase koupí všechny billboardy a budou do nás spát tyhle ty hovadiny a hloupí lidé, bohužel, tomu uvěří. Jo? Já zvolím, ne, ty transparenty u těch silnic. Ale transparenty u silnic, tady oni nejsou zakázány billboardy, ale podívejte se, Česká televize vám má dát nějaký prostor. Jo, ale dává skutečně ten prostor všem, tak jak ho má dát, protože oni řeknou, my jsme každému dali možnost toho minutového spotu. Jo. Samozřejmě spousta stran, které byly nováčky, tak ten spot viděli v pozdních nočních hodinách například, jo. Ale oni opravdu zrovna jako dali jim ten prostor pro ten minutový spot. Ale ptejme se, co se děje v těch debatách, které jsou nejvíce vidět. Ptejme se také, co se děje i v soukromých médiích, kde si ty velké politické strany platí nejenom tu přímou reklamu, to znamená, že si zaplatí nějaký prostor v tom periodiku nebo na tom portále, ale i nepřímo, kdy prostě platí novináře za to, že oni dělají tendenční články, za to, že jsou s nimi rozhovory ve všech médiích, že jsou vidět jenom oni. A my potřebujeme tohleto změnit, tohleto upravit tak, aby každý dostal stejný prostor. Aby neexistovala možnost, že ten, kdo má peníze, ovlivní veřejné mínění. To je jedna z dalších důležitých věcí, které do budoucna potřebujeme vyřešit. Možná to, o čem dnes se bavíme, vám přijde jako z Jiříkova vidění, protože se tady bavíme o něčem, co si mnoho z vás myslí, že nemůžeme ovlivnit, ale můžeme ovlivnit. Podle ústavy je zdrojem moci lid. My jsme lid. Jenom prostě je potřeba, aby jsme si uvědomili všichni, že tu sílu máme. Protože my ji máme, my ji skutečně máme. Oni jsou našimi delegovanými zástupci. Oni pracují, nebo měli by pracovat pro nás. To, že nepracují, tak podle ústavy to znamená, vzhledem k tomu, že poškozují zemi, že se vlastně chovají jako vlastizrádci. Oni jsou vlastizrádci. Dobře. Takže jakmile ústava jasně říká, že lid má právo tyhle věci změnit, tak ano, my děláme věci podle ústavy, přátelé. My děláme věci podle ústavy. Jenomže nežijeme v právním státě, takže tu ústavu můžeme použít takhle na základě. To je jedno, ale je potřeba to právo dodržet. Za každou cenu je potřeba ho dodržet. Prosadit právní stát, to je totiž ten základní krok. Právní stát může odejít z NATO, může odejít z Evropské unie i třeba s problémy a může se tady vytvořit stát pro občany. Ale je důležité to mít právně podchyceno, protože to, co vidíme dneska, že soudí lidi za to, za jejich názor a na druhé straně politici mají imunitu pomalu i na zločin, to je dokladem toho, že žádný právní stát nemáme. A z tohoto hlediska jsme někde u posledního bodu listiny základních lidských práv a svobod, které jsou, jak známo, součástí naší ústavy. A jestliže se nemůžeme dovolat práva a spravedlnosti, je vidět, že právním státem nejsme. Takže jenom na závěr. Protože, jo, v pohodě, to je v pořádku. Jenom na závěr, aby jsme protože ono to vypadá všechno, že to je hodně negativní, jo, nechci říkat kde, jo, ale... V Jiříkově vidění, nejse štýrka. Ale chci vám říct jedno, že náš hlas v tomhle světě má podobu myšlenek, slov a činů. My nejdřív musíme vědět, co chceme, potom mluvit o tom, co chceme a pak dělat to, co chceme. A když to takhle začneme, tak ty věci změníme. A je to jednodušší, než si myslíte. To je všechno. Ano, chce to začít od těch komunit a z těch postupně vytvořit politickou sílu. Z těch generovat nové lidi. O tom to je. My vám s tím rádi pomůžeme. Chceme obět celou republiku, chceme zvát odborníky na tyto diskuze, chceme s vámi být v kontaktu. Ale nechceme začínat jako mnozí jiní, že vytroubí politickou stranu, rozdělí si ministerstva a pak přijdou a kecají, zvolte nás, my to tu změníme. Nezmění nic, protože od prvopočátku je vidět, že jim jde jenom o ta koryta. A jestliže někdo tvrdí, že přijde do Evropské unie a tam jim to poví a oni si z něj sednou na zadek, tak je to buď pitomec, anebo lhář.
Ne, to je obrovský problém. Z Evropské unie musíme odejít. A to proč? Protože základem politiky jsou zájmy. A tvrdit, že někdo může změnit Evropskou unii a reformovat ji, jestliže je tam zájem jak Spojených států, tak jejich prvního vazala Německa, na to, aby zůstal systém stejný, tak je to naprostý nesmysl. Je třeba Evropskou unii zrušit a nahradit ji Evropou národů, která bude maximálně nezávislá na Spojených státech a bude se rozkládat od Azorských ostrovů až po Sachalin. My vám děkujeme za vaši hojnou účast. Teď bychom si dali jenom kratonkou pauzu, abyste si mohli třeba dát něco k pití a pojďme na ty otázky a odpovědi. Jo? Dobře.